Dámy a pánové, vítejte u dalšího komentovaného přenosu z Dreamhacku v Bukurešti, který se koná právě teď a tady. My jsme samozřejmě ve svitavském studiu jako vždycky a spolu se mnou tady je samozřejmě Jára. Ahoj, zdravíčko. Zdravím, dobré ráno. Povídej. A my bychom vás chtěli přivítat u dalšího zápasu. Tentokrát se podíváme na dva americké celky, nebo respektive americké organizace. Mezi prvním se představí američký Cloud9 a na druhé straně francouzský Envias. Viděli jsme tady hodně zajímavý zápasy, zrovna jsme to rozebírali. Pamatuju si, myslím, že byl z posledních 6 zápasů, že Envias 5krát byli vítězi, zatímco Cloud9 jenom jednou. Envias byli vítězi, ale byli vítězi dost těsně. Já si myslím, že opravdu tenhle zápas nám nabídne hrozně napínavý duel. Jak už jsem říkal včera, vlastně my jsme tam měli Envias versus Heroic, což byl asi ten nejočekávanější duel, protože tam to opravdu mohlo být velice dramatické a také bylo. No a dneska se ty zápasy ještě víc zúží, protože tady máme prostě ty top týmy. Máme tady Virtus Pro, máme tady Dignitas, máme tady Envias a máme tady Cloud9. To všechno jsou hrozně vyrovnané týmy. Kdokoliv může klopítnout a vlastně jde se dál. Já už slyším záběry z hry, takže dost možná se vrhneme přímo dovnitř. No a první mapou je mapa Cache, což je samozřejmě klasika. Tady dost pravděpodobně bude zase chtít hrát agresivněji ten útočný tým, i když v poslední době to tak nebývalo. Teď už se konečně do toho ty týmy dostali tak, že za útok dokáží získat větší počet bodů. Samozřejmě, tohle byla to krásná hlava od Apexe. Začátek. Krásná hlava na stíle. Vedete vyspaní hráči. Krásná hlava od Apexe. Právě začal se pozastavit ten útok. Bomba nakonec se plentla, vidíme, ale tady to bude retake 5 hráčů Envias. Kenny se snaží možná za ještěrko ještě projde, nakonec ne. A první frakci připisuje ještě Apex, nakonec NBK, Kenyes a už je tady jenom Automatic, kterého Kenyes zvládá. To bylo, jestli se nepletu, snad všechno hlavy, clean and easy kolo, ale Apex tou první hlavou otevřel krásné kolo, skoro jsem ani neviděl, jak procházel, ale opravdu nádherně, nádherně zastavený, hezky si dobře hráči počkali, než se bomba položí a v 5 retakeovali, velice zkušeně zahraný. Perfektní práce od Envias, ti se chopili čistého kola, prakticky dovolili soupeřům jenom položit bombu a potom si přišli pro jednoduchou eliminaci. Od nich to vypadalo dost jistě, hlavně ta první hlava, ta byla úplně šílená, co tam zase Apex zandal. My se vrneme tady do kola druhého, samozřejmě klasicky tým, který vyhrál pistolkové kolo, tak bude trošku favorizovanější, minimálně co se nákupu týče, ale nejsem si jistý, jestli tady náhodou nemáme pauzu nebo něco podobného, protože teď slyším nějakou muziku v pozadí. To bude pravděpodobně nějaký technický problém. Jestli náhodou nebyl třeba rozstřel o mapě, ne, to samozřejmě ne. My tam vidíme jedině knife round. Každopádně, perfektní práce tady od Envias, ti se nakopí trošku lépe, perfektní terorista. Tady vidíme ten problém. To někdo zalomil docela nechutně, ale samozřejmě my se rádi podíváme na to, jak si teďkon vlastně to je docela zvláštní nákup. Já si myslím, že tohle kolo nedá úplně Tam vidíme 5 M4-ek. To je docela, Envias jsou nějaké jako zajímavě nakoupený. Tohle se nevidí úplně často, hlavně nerozumím tomu, proč riskujou, že by mi někdo nemohl vzít. No, každopádně pojďme zpátky, NBK tady otevírá. Pojďme zvláštní nákup. Otevírá kolo, ale Automatic je přesně to, čeho jsme se mi tady obávali. Ze Svitav, že by mohl vzít tu M4, to se mi taky podařilo. Apex ale zvrací na Shrouda. No a máme tady situaci 4v3, uvidíme, jestli hráči Cloud9 ještě půjdou dál ten main. Nakonec jo, Happy zabíjí na Finga a už je to jenom Automatic Skadoodle. Ale Happy tady dostal na 17 hlavu a Skadoodle nakonec ho ještě vyřídil. Takže tady máme 3v2, uvidíme, jak si Skadoodle s tímhle poradí. A tím, že jeden z hráčů, myslím, že NBK, daroval právě M4, tak opravdu nerozumíme tady u nás ze světa, proč ten nákup přišel s 5 M4kama. Ale pojďme zpátky do toho kola. Bylo to hodně riskantní. Hodně riskantní. No, aby to náhodou Envias nestalo hnedka to druhé kolo, každopádně Skadoodle už má opravdu málo, tohle by projít nemělo, takže nakonec to Envias dokázali uhrát, ale přece jenom ztráta dvou zbraní, takhle z drahých zbraní na začátku je docela šílená. Uvidíme, jak to tady s ekonomikou na straně Envias bude v dalších kolech. No ale Cloud9 samozřejmě aspoň trošku potrápili, je vidět, že oni se toho bát nebudou, ať se bude dít, co se bude dít, budou chtít hrát až do konce. Oni musí, dej jim tady o postup do toho bájného finále, kde budou hrát hráči vlastně o krásných 50 000 amerických dolarů, což počtu na naše peníze je něco nad milionek a to samozřejmě se může líbit komukoliv. No a za druhé místo tam tuším 20 000, 10 000 se odnese třetí a čtvrtý dost možná, protože nevím, jestli tam bude dohrávka. Myslím, že jsou tam šerovaní, ano.
Každopádně my teď konsolidujeme NBK s Happym, kteří brání ten Ačkový plant. Tam se poblíž nachází právě většina hráčů Cloud9, ale ještě nedrží bombu, takže to nevypadá na žádnou velkou agresi. Oni naopak spíše hledají nějaký ten entry frag, se kterým by se otevřeli třeba cestu přes mid, případně se rozhodnou právit pro Ačko nebo pro Bčko podle toho, kde to bude. Momentálně tři hráči u mainu dost možná tady budou busnuti na mid a budou se snažit o ten kontrol. Zrovna tam je to na mapě cache neskutečně důležité, protože tady si můžete úplně jednoduše vybírat, na jakou stranu půjdete, můžete rychle rotovat. Stevie jako první dává tady frag na Devila, takže si otevřel tu cestu přesně tam. No a jeho kolegové se k němu můžou pomalinko a jistě začít stahovat. Stevie si to tady vytahuje docela agresivně, dostává nějaký ten flash a samozřejmě jeho soupeř to může očekávat, ale pěkný flash na druhou stranu. Apex tady vůbec nic neviděl, Stevie toho využívá. Už je tady druhý frag právě od tohoto hráče. No a teď budou hráči Cloud9 postupovat směrem k Bčkovému plantu, tam už nikdo nestřečí, protože Kerry právě teď poprave Nottinghamem a jediný, kdo tam je, tak je Happy. A ten se svým famasem nebude mít tak velké šance jako právě AKčka z druhé strany. NBK tady zkoušíš nějakou hlavu na Stevieho, který se nacházel momentálně ve ventech, ale to je zatím tak všechno, co si můžou NVS dovolit. Já si myslím, že tady určitě přijde safe, je to tak. A možná jako ještě, nakonec NBK ještě dává jeden frag na automatika, takže ještě možná... Je to hratelná situace. Je to ještě hratelná situace, vidíme Happyho v heavenu, snaží, kouká se, jestli mu někdo náhodou nevytahuje je CT spawn, a to se zatím neděje, takže možná čeká na svého spoluhráče, NBK v tuhle chvíli půjde do ventrumu, ale nakonec asi ne, nakonec to stavuje, tady se ale potká se Shroudem a nakonec na to i doplatí, Shroud ho zabíjí, takže už jenom poslední Happy a tady se bude podle mě snažit na nějaký poslední exit frag, samozřejmě defuse má, ale tady se obávám, že na nějakého ninju nebude mít prostor a taky, že ne, protože Skadoodle ho zabíjí. No a my tady vidíme první kolo v podání Cloud9, velice se mi líbila ta agresivní hra Stevieho, který vytahoval, tady se na to podívejme, první kill do toho ventu a tady krásnou týmovou rou, přišel tam správně flash včas, Stevie to vytáhl správně a to bylo vlastně, řekl bych, klíčový v tomhle kole, protože se podařilo dva hráče hned ze startu urvat a najednou se situaci 5v3, automaticky rotace na B a jak to dopadlo, jsme mohli vidět. Přesně tak, my vidíme kolo čtvrté, NVS tedy ve vedení pouze 2-1, Cloud9 se hnedka toho úvodního kola, kdy si mohli nakoupit, chopili, ale to je skvělá práce, protože přesně tohle to chce vždycky ten útočný celek vědět, že dokáže projít přes silný nákup z defenzivní strany a bude schopný získávat ty body, protože pokud se tak neděje, tak se samozřejmě ty kantatorosti vytvoří i neskutečnou ekonomiku a ty kola budou držet hodně dobře, což dělali třeba právě Dignitas na předchozích zápasech a ty mapy měly prakticky všechny z defenzivní strany úplně perfektní. Uvidíme, jak se tomu bude dařit teď. Samozřejmě momentálně sledujeme hlavně Envias, no, pěkná hlava od Skadoodla. Ten se vůbec ničím nepáral, čekal, kde bude jeho soupeř, dal mu rychlou hlavu. No a tím otevřel celé Ačko, tady jediný, kdo dokázal odpovědět, Devil na Shrouda, ale automatik hnedka z druhé strany, Devil Candy je z dole, Apex jako jediný zase odpovídá hlavou na Stevieho, no ale tady to bude mít Happy hodně těžké. Proti třem hráčům, automatik sice málo životu, ale samozřejmě on si pohlídá svoji pozice, má tam dva hráče, kteří ho můžou na crossfire hlídat, takže vůbec žádný problém, Happy by tady neměl mít sebe menší šance, pokud nám nepředvede šílený kláč a to se svým díglem, který momentálně dříme v rukou. Ta bomba byla teprve položena a samozřejmě Happy nemá si proč saveovat, sice nějakou tu vestičku s helmou má, Deagle také není úplně nejlevnější, ale proč se nepokusit o nějaký ten frag. Bohužel pro Happyho nakonec nic takového nebude, protože si všiml, kde má své soupeře, první střelu netrefil, odhalil se, tím pádem ztratil to momentum, ve kterého mohl nějak využít a sám se stahuje a opravdu bude tu vestu alespoň saveovat do dalšího kola. Pořád, je to nějaká hodnota. Tady je škoda, že se nepodařilo mu najít automatika, s kterým měl jenom 3 APčka, tam by bylo velká pravděpodobnost, že by se mu to AKčko mohlo ukořistit. A nakonec se tak neděje, správně si protknul, že jakmile se prozradil, musel automaticky změnit pozici, stáhnout se, protože by byl velice jednoduchý a snadný cíl pro ty teroristy. Nicméně stav máme vyrovnaný 2-2, viděli jsme další kolo v podání Cloud9 a já si nejsem jistý, jestli teď půjdeme do baje, nakonec ne, a NVS ještě čekají, ta ekonomika... To je dost možná právě tím nákupem v prvním kole. Ano. A já jsem tady teďka přemýšlel, proč to koupila. Já si myslím vyloženě, že díky hře Cloud9, že s ní mají vyloženě respekt hráči NVS pro tom, co viděli. Ale pojďme zpátky do kola. Stevie tady rozjíždí rychlý Ačko, automatik první hlava. Stevie druhá, nakonec třetí nepřidává. Shroud a Skadoodle ale zastupují, takže už je to opět jenom Happy. Vlastně totožná situace jako z minulého kola. A akorát se bude snažit asi pravděpodobně teďka přes ten Ačko i main. Možná zůstane rovnou tady někde v garáži, počká si na ní na nějaký ten frag. Samozřejmě teďka uvidíme. Já bych jenom dokončil tu myšlenku, kterou jsem začal na začátku. A si nepamatuju naposledy, kdy jsme viděli druhý kolo, že by pět hráčů za set. Absolutně ne. Nepamatuju si, kdyby druhé kolo pět hráčů mělo M
Janku, napadají mě dva možní scénáře. První nějaká Viskonum matchmaking, spletli si to. Ne, samozřejmě, první věc, tam byla nějaká miskomunikace, to se stát mohlo. A nějak si to blbě rozvrhli. Ta druhá je, že mají jenom vyložený respekt z část deka nebo nějakého forsu hráče Cloud9. Samozřejmě hráče Cloud9 z prvního dne postoupili jako první a nestratili ani jednu mapu, takže určitý respekt tam možná z hráčů Envias bude. Těžko říct, ale rozhodně to bylo hodně zajímavý a hodně ojedinělý. Je to tak, já bych třeba, kdybych viděl ten turnaj od začátku, vůbec netypoval Cloud9y jako tým, který se dostane takhle daleko s tím, že vlastně nebude muset bojovat s ostatními celky právě v těch předchozích duelech, které jsme mohli komentovat včera. Viděl bych tam klidně i ty Envias právě před nima nebo tak, ale vzhledem k tomu, že tam jsou právě Cloudi, tak to Envias může trošku brnkat na nervy, protože vědí, že před sebou mají neskutečně silného soupeře, který je schopný teďkon takeovat mapy všem soupeřům na tomto turnaji. Rozhodně, dokázali to i v Kyjevě. Přesně tak, a právě proto tady může být mírný respekt určitě z jejich hry. No a teď vidíme, Kadie se ten dostal takové to mlíčko, které mu zabrání v postupu směrem k Bčkovému plantu, protože tam neviděl minimálně jednoho hráče, který už se tam dostal. Jsou tady flashe prakticky všude, jak jedna strana, tak druhá strana se nemůže nikam koukat. Každopádně Apex s Devilem první dva fragy, nakonec oni se byli schopni co nejrychleji schopit. Shroud ale naspátek, Skadoodle se také přidá, Kadies už leží na zemi. NBK s Happyn budou mít složitější ten retake, ale pořád hratelný. No, potom fragu automatika, je to všechno na NBKovi a ten určitě bude chtít dávat rychle hlavy nebo nic a Skadoodle třetím fragem kurče i jeho život. Perfektní práce od Cloud9, když si to bečko pohlídali úplně precizně. I přesto, že jim tam dva hráči padli dost rychle, tak vlastně tři hráči vystřelili celou pětici. Já bych tam zmínil hru Shrouda, který, jak se mohli vidět, Devil tam pustil spray. Shroud ho nakonec zabil, zbyly mu jen pouze 4 životy a Shroud nakonec se přepla kamera, že jsme to neviděli, ještě dal někomu hlavu. Takže to je skvělá rozjížděná hra od Shrouda, kdy se 4 hlty dokázal právě podržet svůj tým. A jak si zmínil, bylo to 5v3 retake a nakonec hráči Cloud9 to zvládli, takže čtvrté kolo v jejich podání. My tady vidíme 5 AKček na straně amerických hráčů, a na druhé straně 4 Deagly nebo 3, jestli se dobře vidím, 3 jsou tam. Takže opět nějaký force, já už se těším na další buy round, ale zatím tomu nedochází. Teď vidíme klasický nějaký rozles, Stevie se tady snaží vytáhnout na tom středu, urvat si nějaký frag. Teď správně tam zůstal a druhý hráč stahuje, pravděpodobně bude na Bčko, nebo bude se snažit nějak rotovat. Stevie se tam vyloženě čeká jenom na nějaký vytažený frag. Možná teďka bude, jak můžete vidět, snažit se koukat a snažit urvat nebo zjistit minimálně pozici hráčů Envias, aby mohl kolovat svým spoluhráčům. Ale mezi tím tady přichází ta rotace, kterou jsem zmiňoval, minimálně o dvou hráčů. A jak můžete vidět, i ta bomba a další jejich spoluhráč taky míří k Bčku, takže tohle pravděpodobně bude Bčko. Teď uvidíme, jak Automatic si tady pohlídá za tou krabicí. My to tam samozřejmě vidíme, že tam jeden hráč Envias je, ale Automatic zatím ne, teď už ano, takže hlavu dává a teď bude na Devilovi, aby se snažil zastavit ten útok, to se mu nepodařilo, Automatic druhým fragem. Apex nakonec zastavuje Automatika, ale Shroud tady byl, aby napravil a Apex nakonec spadá. Na, vidíme tady NBK Happy a poslední dva hráči Envias a tohle samozřejmě bude zase se záležet jenom, jestli nějaký exit fragy si tady vytáhnou. Zatím tak nevypadá, Stevie tady se přestřeluje s Happym na středu, nakonec ho zabíjí, no a je to jenom NBK tady ve vnu a tady už vyloženě bude se čekat jenom minimálně aspoň nějaký AKčko, aby ukořistil, ale víc od něj samozřejmě nemůžeme čekat. Určitě, mně se hrozně líbí, jak Cloud9 dokázali rozbít tu ekonomiku na straně Envias hnedka v počátcích. No ale teď vlastně na to hráči Envias mírně doplácí, oni musí samozřejmě hrát ty kola daleko slabší. Deagle není špatný v rukou Happyho a NBK a podobně, když právě oni jsou v tomhle tom dost silní. No a proti Cloud9 to zatím neplatí, tam přichází jednoduchá exekuce, vždycky jeden z hráčů vystřílí třeba dvojici soupeřů a otevře tu cestu úplně jednoduše 5-3, kdy tři hráči dřímou ve svých rukách maximálně Deagle. To už není nějak složitá situace na řešení, stačí, když budete zdvojovat, budete chodit proti jednomu hráči ve dvou a on nemá šanci ty dvě hlavy rychle trefit, to musí být nějaká ta náhoda, nějaké to klačkolo zrovna a to až tak často určitě přicházet nebude. No teď sledujeme rychlý postup Cloud9u na mid, ti si ho absolutně obsadili tuhle tu pozici, což je neskutečně důležité na mapě cash. No a teď se můžou tím pádem vrhnout agresivně na Ačkový plan, tady obklopení hráči Envias budou muset nějak bránit, uvidíme, jestli se to podaří. Oflashovaný Apex už leží na zemi pod palbou Stevieho, Stevie nachází Happyho, Automatic přidá frag na NBK,
Devils s Kenyesem. Poslední dva hráči, kteří musí retakeovat. Kenyes s Devilem, ale zatím ty dva fragy dávají. Shroud, Skadoodle a Automatic, poslední trojice, která bude bránit. Pořád to bude velice složitá situace pro Envy, ale to, co tady předvedli Cloud9, byla perfektní exekuce Ačkového plantu a teď to dost možná budou těžit bodem. Uvidíme, jak se to vyvine. Kenyes pokračuje směrem k plantu. Teď nahitovaný Skadoodle, který byl schovaný za kvady. Se budeme se trošku stahovat. Pořád tady padají nějaké ty granáty flashy, přestože jich bylo rozházeno neskutečně moc. Tady Devil a jeho soupeře vůbec nereagovali na sebe. Shroud versus vlastně Kenyes, tady budu muset řešit tuhle situaci a Kenyes nemá mnoho času na defuse, on se o to musí pokusit teď a tady, anebo o ten defuse přijde a dost pravděpodobně přichází. Bude se muset stahovat, možná ani neuteče od té bomby a je to tak, explodují oba dva hráči. Tady poslední hráč Cloud9 nebyl jistý tím, jestli se defuse nebo tak tam zkoušel ze všech sil střílet a bohužel to stálo tady zbraně, ale myslím si, že teď můžou být Cloud9 opravdu spokojení. I když ta exekuce z druhé strany také mohla přijít, byla hrozně těsná, ale na ní tam byly prostě v pěti a to se dobíhá těžší. Ano, tady se pojďme podívat na tu agresivní hru Stevieho, kterým krásnými dvěma fragmy otevřel to Ačko. A to byla velice dobrá poziční hra, ale dobře si poznamenal, že ten retake taky nebyl vůbec špatný, tam byla myslím situace 4v2 a Kenyes dokázal to stáhnout do té situace na 1v1, což taky nebylo vůbec špatný. Tam mít o pár vteřinek víc na to defuzování, aby tam mohl trošku potrápit toho soupeře, mohlo to dopadnout jinak. Na druhou stranu to nemění nic na tom, že ty rychlé útoky na to Ačko i vlastně případně na Bčko Cloud9 jsou velice, velice efektivní a opravdu jde vidět a ta pohoda v tom týmu. Hodně dlouho si nepamatuju, že bych viděl Cloud9, americkou jedničku, v takovýhle pohodě hrát i proti takovým top týmům, takhle skvěle pozičně, opravdu. Vem si ta agrese, která přišla. Envy a Stime měli první zase solidní nákup a Cloud9 instantně zase zabili všechno a podívej se na ekonomiku u nich. Oni tady musí bojovat se svými pistolkami a prostě hrajou pořád v oslabení. Úplně zbytečně, Cloudi z toho těží cennými body a dost pravděpodobně i teď, kdy tady Stevie upálil Apexe. Poslední dva hráči NBK s Happy, ti se ještě budou snažit, samozřejmě Happy perfektní pistolkář, musím říct, on dokáže dát neskutečné věci. Teď zrovna dva fragy, no ale to stačit nebude, Automatic na druhou stranu, máme tady 7-2. No a teprve teď začnou NBA zase zkoušet nějak dotahovat, protože pokud nezačnou, tak můžou mít velký problém. Ale vzhledem k tomu, že tam byl nějaký deko, nevím, jestli tam byly i vesty, ale určitě tam byly i flashe, tak ten nákup taky nebude naprosto 100%. Určitě tam uvidím gany, to je bez diskuze, ale můžete vidět, není to úplně, jsou tam defusky, ale ty vesty tam nevidíme s helmou, takže to taky není úplně samozřejmě optimální, ale samozřejmě ten nákup už musí přijít, stav je 7-2, takže tam už se musí NBA pokusit o to zastavit Cloud9 a trošku rozhodit, zkusit to zahrát trošku jinak. Tady jsme viděli Kenyese ve skýzech snažit se vytáhnout Arko, že se tam vrátil, ale misuje bohužel pro toto jedno z největšího AWP talentů vlastně vůbec na světě. Vidíme to úplně často, že by misoval, ale Shroud má jasnou pozici v těch skýzech, který už chodí hrozně dlouho. A ty jsme viděli, na Kenyese nevím odkud, dostal díru, bylo to ale určitě od Skadoodleho, dostal díru na 13 HP. A tady vidíme už tu rotaci, který bude asi pravděpodobně od auta, budou to brát hodně, hodně zataženě. Apex tady vidíme na té krátké, že bude supportovat jak střed, tak když uvidí Ačko, tak pravděpodobně bude stahovat a bude čekat na své spoluhráče na retake. To je naprosto logický, když Kenyes to musel stáhnout se části Hiltema. No ale my vidíme postupný útok na to Ačko pravděpodobně od Cloud9. Tady vidíme hodně agresivní pozici od Devila. Uvidíme, jestli se mu to vyplatí. Možná tam třeba jednoho načapá, ale pravděpodobně. Můžeme se obíhat káčku. Že? Bude to možná obíhat. Ale Apex tady bude klíčovým mužem. Uvidíme, jak zastaví ten útok v těch skýzech. Už tam něco pouští, pěkný první frag do toho smouku na Stevieho. Velice dobře to tam že musí. A tady je ten Devil, o kterým jsme mluvili dozadu. Krásně přečetl, vytáhnul dvouma fragy a pravděpodobně rozhodl kolo. Přesně tak, Kenyes ještě dává frag na Automatika, který držel bombu, Shroud se už schopil jenom na jednu hlavu na druhou stranu, ale to stačit nebude, takže NVA se zase vrací, ale to je přesně to, co jsme očekávali. Ten duel bude atraktivní až do konce a já jsem na ně zvědavý. Opravdu NVA v poslední době nepředváděli nějak oslnivé výsledky, oni se dostávali daleko v turnajích, ale nikdy nic neurvali. No ale teď na tomhle turnaji, co jsem měl možnost vidět, tak hrají podle mě opravdu úplně jinou třídu. Ten začátek nemývají úplně jednoduchý, vždycky oni mají takový pomalejší rozjezd, ale potom, jakmile se ten zápas rozehraje, tak oni
oni jsou schopni se rozjet ještě víc. A to by mohlo potom Cloudy mrzet. Uvidíme, jak to bude fungovat právě u nich. Oni zatím působí naprosto precizně, jsou trošku silnějším týmem než Envy, minimálně co se týče těch rychlých exekucí. Na to Envy asi ještě nejsou schopni nějak extra rychle reagovat, ale snaží se. Uvidíme, jak se jim to podaří zase v nějakém tom v nějaké té pozdější fázi, kdy se třeba hráči opravdu rozehrají na maximum. Oni už musí být rozehraní, ale to neznamená, že ještě nechytnou takovou tu slinu. Přesně tak, tam je důležité se rozehrát. Samozřejmě to, že jste skvělý fragger, ještě neznamená, že hned od začátku budete dávat, určitě musíte se dostat do té hry, musíte nad tím přemýšlet. Takže tam si správně poznamenal, že tam je to o tom dostat se do těch kol. Někdy občas stačí dát jednu pěknou hlavu. Už to cítíte. Přesně už cítíte ty další hlavy. Ono vás to pěkně nastartuje, ale teď my se pojďme zpátky vrátit do kola. Zatím vidíme trošku defenzivnější hru obou týmu. Co tady můžeme vidět na straně francouzských hráčů je double obsedá, Kenyas a Happy, kdo jiný samozřejmě. Takže tam uvidíme, ale Šrad už na 52 letech, ani nevím, kde to dostal. Mě se tím Stevie tady prochází ten čort, tam určitě uvidí někoho z otráku, taky že jo, Apex ale bude tím, kdo ho zabíjí. Automatic vrací úder na NBK, jo. Teď tady můžeme Happy misnul, bohužel Šrad to potrestal, ale Devil se vrací z toho shortu, takže to je 3v3. No a uvidíme během pár okamžiků, že bomba plentne. Tam je někdo hrozně nahitovaný. Hodně agresivní Devil. Devil se tady pouští přímo na ten plant a toho stojí život. Automatik byl připravenější. Kenyas na druhou stranu dává hlavu na skadudla. Takže situace se vám trošku přidala 2v2. Apex si musí hodně dávat pozor na to, kam bude píkovat. Má pouze 9 životů. I ten Molotov by ho mohl mrzet. Tohle to určitě zastaví ten postup. Díky Automatikovi se nemůže dostat z pravé strany. Perfektní práce od vlastně, co se týče čtení hry od tohoto hráče. No a z druhé strany přichází fragy, takže Cloudy si tady připsali zase další moment. Teď jsme mohli vidět naprosto precizní držení plentu do kříže. Byla to si zase 2v2 a naprosto přesně to zahráli Cloudy. Jeden byl v tom hlaváku, druhý byl v plentu a mohli jste vidět, že drží si ten správný úhel, kdy vlastně nemůže ani jednomu hráči projít dozad, vždycky ho kryje ten druhý a tím pádem tímhle vyhráli to kolo. Krásně se nám doplňovali, Nothing se ukázal, trošku najitoval jedno z protihráčů, mezi tím vychází Automatik zabíjí. Takhle přesně by to mělo vypadat, pokud položíte bombu. Přesně tak a zrovna Automatik se mi hodně líbí, on opravdu tady dává neskutečné množství fragů a často otevírá pro svůj tým, toho hrozně Cloudům pomáhá vlastně v těch tejcích jednotlivých plentů. Teď opět čelí trošku slabšímu nákupu NVAS, takže můžou zkusit být trošku agresivnější, oni samozřejmě tu ekonomiku musí mít v hlavě, nemůžou vědět úplně přesně, co si hráči nakoupí, kde udělají nějakou chybičku nebo tak, ale vědí, že třeba tohleto kolo může být relativně silné od NVAS, ale tak silné není, podívejte se na ten množství granátů, které tam drží, není hodně, ty vesty zase bez helem. Ale to nehraje takovou roli, pokud máte proti sobě hnedka čtveřici AKček, ty hlavy budete dostávat stejně. No a jediný větší problém tam je hlavně Skadoodle, který samozřejmě dříme ve svých rukou AVP. To na druhé straně nevidíme u nikoho, protože na to NVAS prostě ekonomiku nemají. Oni tady budou bojovat s nějakými těmi pistolkami, budou bojovat se svými třemi M4kami a potom mají jako sekundární zbraně prakticky jenom USPčka, což je zase trošku nevýhoda v určitých situacích. No ale Happy otevírá, takže by to tolik vadit nemuselo. Stevie už leží na zemi, stejně tak Nothing tady na druhou stranu nachází Devila, který opět byl velice agresivní. To u Devila můžeme sledovat celou dobu. On pořád zkouší vytahovat různé pozice, no. Když se plentne bomba, je tam první hráč, který bude dělat bordel. To je vlastně jeho úloha momentálně na straně NVAS. Ale co tady vymýšlí Cloudy? Cloudy vymýšlí Bčko. Můžeme vidět tady Automatika, který ho načap NVK takhle dozadu. To bylo velice dobře pozice zahraný. Apex tady ale vrací úder dvouma fragama, Shroud taky po dvou killech. Ale Happy je tady zádu za tím smokem. Můžeme vidět, že se mu nakonec podařilo ukořistit Shrouda. Dává mu tu hlavu a bomba leží. Situace jedna v jedna. Je to Automatik versus Happy. Vidíme, že Happy rotuje přes tu garáž a bude se snažit. Aha, já jsem si ani nevšiml, že nám došel čas, tak proto Happy utíkal pryč, protože hráčům Cloudy došel čas. No a vidíme tady další kolo v podání NVAS, tentokrát trošku se štěstím bych řekl, protože tam bylo velice důležitý dvě hlavy Apexe, kterým zastavil ten útok na B. Velice dobře tam zahráli Shroud, ale Happy tam nějak provolkoval dozadu toho smoku a vlastně rozhodl kolo tím, že zabil toho člověka, který směřoval k tomu plentu a tím pádem, že utek, tak došel čas a NVAS díky tomu získávají čtvrtý bod. My můžeme jít do 13. kola, stav je 8-4. No a my tady vidíme americké hráče, se snaží pomalu ale jistě jít právě to rychlý Bčko. Uvidíme, jak se to podaří Stevemu.
Je to tak, uvidíme, jak se to podaří hlavně s týmem, protože ten bude první, který tam bude vybíhat, ale teď připravení hráči NVAS ze všech stran můžou zkoušet potom případný retake. Kenny se jako první dostává rychlou hlavu, takže Shroud se s ním vůbec nepáře. To znamená, pro Cloud je obsazené bečkové plantoviště a to znamená hlavně hrozně jednoduchou situaci na řešení. NVAS tady nebudou retakeovat jednoduše. To na Bčku to nikdy nejde. Když se tam dostanete vlastně do situace 5v5, tak pořád ti, co obsadili plant, jsou v naprosté výhodě. Málo kdy se to samozřejmě stane, protože většinou tam už nějaký hráč sedí a často umře. Každopádně Envy to vědí, ale vzhledem k tomu nákupu nemají co ztratit. Oni potřebují si sebrat nějakou tu zbraň a nechtějí nechat Cloudy až tolik odskočit. Už 8-4 je krásný výsledek pro Cloudy. Jak říkám, na mapě Cash dřív se hrálo hodně za kantrovskou stranu a tam se sbírala většina bodů. Dnes už to tak neplatí. Naprostá většina týmu tady hraje agresivně za útok a tam sbírá většinu bodů. To se podařilo i teď Cloudům, protože už tady jednoznačně budeme mít pozitivní výsledek právě pro Cloudy, co se poloviny týče. 9-6 to může skončit v nejhorším případě právě pro ně a samozřejmě v nejlepším případě pro jejich soupeře. My sledujeme zase krásnou arénu, která je připravena v Bukurešti pro diváky. Včera jsme tam viděli pěkné hypování od diváků, vzhledem k tomu, že tam není až takové množství diváků, co jsem mohl vidět na kamerách, tak pořád ten hype tam je pěkný a lidi si to vysloveně užívají a to je vždycky krásný na Dreamhacku. Rozhodně a vždycky na začátku samozřejmě na tom úvodu toho dne je to takový mrtvější, ale hráči diváci se potom proberou a rozhodně ženou svůj oblíbený tým. My už pojďme ale zpátky, Duffing tady otvírá kolo na NBK, takže dává tím svému týmu velikou velikou převahu. Duffing tady další fragy, dva automatik, no a máme automatik. Třema fragama neuvěřitelně rozhodnout. Automatik, automatik hraje šíleně. Neuvěřitelný, neuvěřitelnými hlavy, ale to je opravdu, já jsem ani nezaregistroval ty fragy, které on tak neuvěřitelně rychle dal. Opravdu rozhodl tohle kolo a my už tady vidíme 10. bod v podání Cloud9. A jak jsi sám zmínil, že to byla rozhodně CT mapa, dneska vidíme, že už tomu tak není. Ale já si opravdu až nemůžu zvyknout na tak sebevědomou hru amerických hráčů, který opravdu předvádí, že skoro bych jí tady troufám říct, že by mohli porazit i nejenom NVAS, ale i třeba Virtus Pro a top týmy. Já si myslím, že Cloudy mají dobře našlápnuto v tomhle turnaji. Opravdu NVAS potřebují vůbec držet krok s tím celkem a zatím se jim to nedaří. 10-4 mluví jasně. Opět velká agrese, která přicházela pomalu na Bčkový plant, ale nakonec se hráči Cloudy rozmysleli celou situaci, budou rotovat právě Káčku a zkusí trošku jen překvapit. Ti se tady budou snažit bránit už docela dobrým nákupem, ale pořád to není úplně dokonalý automatik tady, ale bohužel zabil Shrouda. Nějaké nepříjemné situaci, každopádně to hnedka napravil fragy na Apexe. Happy popravil právě tohle hráči Nothing, dalšími dvěmi fragy posílá NVAS k zemi, to už je třetí frag v jeho podání. Přichází plant 2v1 a opět dobrá situace pro Cloudy, samozřejmě všechno musí řešit Devil. A Devil nevyřeší vůbec nic, Skadul mu dává rychlou střelou, jasně najevo, že tady budou chtít Cloudy vyhrát a máme tady 10. bod právě pro ně. Perfektní práce opět, rychlá rotace, zase změna taktiky od Cloud9, tady vidíme několik takovýchhle akcí v řadě, opravdu snaží se vždycky zautočit v tom kole, kdy to absolutně Envy nečekají, oni prostě si říkají, teď bude silné Bčko, je tady hrozně smoku, musíme se na to dostat a hnedka je tam rotace, hned přichází změna taktiky, rozhození soupeřova týmu a dělají si s nimi co chtějí, tady prostě Envy teďko nestíhají svého soupeře číst. Jestli je pravda to, že Nothing najednou vede svůj tým, tak je naprostá pravda, co jsi řekl, že neuvěřitelně čte tu hru. Když se podíváte, není to, že by to byla ta hra monotónní ze strany Cloud9. Vidíme kola, které jsou pomalí, čekají si na ten kill, naopak pak vidíme, jsou schopní hned kolo na to, rozjet to velice rychle, střídají plenty. Ta hra je opravdu velice rozmanitá, je pestrá z jejich strany a jde vidět, že Nothing opravdu ty zkušenosti je prostě vidět, když člověk hraje CSko přes 10 let a už dokáže, má to cítění pro hru, dokáže zmást soupeře, opravdu překvapit buď už těma rychlýma útokama, ať už na to Ačko nebo Bčko, viděli jsme obojí, taky pomalou hrou, Stevie tam skvěle vytahoval, buď už střed, potom na short, nebo ten Ačkový main, měl tam dvě kola, kdy vyloženě svýmu týmu hrozně moc pomohl třeba dvoma open fragama, no a díky tomu je skoro 11-4. Je to tak, 1-4 mluví úplně jasně, Cloud9 tady mají dominantnější pozici a opět pistolkové kolo, které bude trošku rozhodovat, NVAS ho potřebují pro sebe, potřebují nějaké ty body na začátku, ale Stevie s Kadoodlem, rychle dvě hlavy, prakticky automatik se k ním přidává Kenyas, jak by smet. Máme tady hnedka dvojici hráčů, která musí něco dělat a od NVAS to opět nevypadá silně, zrovna oni jsou velice silní v těchto kolech, ale proti Cloudům to jako by to prostě neplatilo, my jsme od nich neviděli jediné kolo, kdyby měli nějaký ten deco buy nebo něco podobného a prostě
s tím něco zkusili udělat. Šel tady překvapuje dozad NBK, nemusel mu trefovat ani hlavu, stačilo ustřílet. A Happy si taky neporadí se svým soupeřem. To znamená další čisté kolo od Cloud9, stejně jako to bylo v úvodu vlastně celého zápasu. No a teďko můžou pokračovat hráči určitě dál. My jsme tam viděli Deagla na straně NBK. Viděli jsme, že vlastně vůbec k ničemu Cloud9 nepustili své francouzské soupeře. Nepřišel, nebyla jediná výměna fragů, co se týče jakoby nějakým tradem. Nebyl to tam nic, NBK se nedostal vlastně k ničemu, viděli jsme tam Happy na konci na midu, ten taky nebyl vůbec nebyl schopný ničeho většího tam rozjet, takže to byla opravdu skvělá hra od Cloud9 a já se obávám, že tady uvidíme hodně rychlou první mapu, protože Cloud9 jsou opravdu najetý. Nevím, jestli je to jenom mapou, nebo jestli uvidíme, co předvedou druhé mapy, ale teď jsou opravdu rozjetý a je to krásné se na to podívat, na to dívat. Přesně tak. Já co jsem se koukal na zápasy, které spolu právě Cloud9 a NBS vlastně zahráli, tak v naprosté většině případů tam byl nějaký cobblestone, který dneska neuvidíme. Stejně tak na kešce spolu prakticky v posledních X zápasech nehráli, takže my si nemůžeme být jistý výsledkem. Dost často tam byl právě ten kabel, jednou tam byla tam Mirage, kterou uvidíme hnedka v druhém duelu a tuším, že Dust tam také nebyl, takže absolutně nemám šajnu, jak se hráči se svou poradí právě tam. No ale NBA z toho vycházeli úspěšně i dlouhodobě, každopádně teď Stevie. Stevie rychle dvě hlavy, Devil, NBK už leží na zemi, Apex se tady bude snažit mačka ten Deagle seč může, ale musí trefovat hlavy, vždycky s prvním s Deaglem nechcete, to je asi ta nejhorší možná varianta. No Stevie si to tady postřílel asi úplně sám, nevím, jestli to vyjejsoval, ale minimálně 4 fragy tam byly. 4 tam byly určitě, no. Mě teď jenom trošku zaráží. Včera a předevčírem jsme mohli vidět jednu z nejsilnějších věcí, co jsme tady na turnaji viděli, a to bylo deko od Envyos. Spolu jsme to tady komentovali včera a bylo tam snad z 90% z těch situací. Envyos to vycházelo, ty deko měly neuvěřitelně silný. Dneska v dnešním na první mapě, teď tady jsme už mohli vidět minimálně 3-4 deka. Ani jedno nedopadlo vítězně, ani jedno nebylo, že by bylo vyloženě, jak jsme mohli vidět včera, že by aspoň potrápili Cloud9. Oh, ale tady můžeme vidět Devil, já to dokončím později. Devil tady otevírá hečkem na automatika, dobře přečetl, že vytahuje. Skadoodle vrací, ale NBK se pouští do toho plentu, zabíjí Stewieho a tady pravděpodobně uvidíme plent na tomáčku. Skadoodle se tam ještě do smoku snaží něco pustit. Myslím, že to byl NBK, komu dal na 16 voltů. Právě bomba byla položena. No a teď se uvidíme nějaký boost od Devila, který za tou trojku tam vzadu se snažil někoho načapat, minimálně získat nějaký info. Happy tady jde dozad volku SP 250. O tom nikdo neví, z hráčů Klana, na to by mohl být klíčový faktor v tomhle kole. Pojďte se na to podívat, už je to rovnou tady. Happy tady nakonec, a ještě že tak. Hlavu nakonec dává Shrouda, takže už je to Nothing a Skadoodle. Nothing dává hlavu na Happyho, ale můžeme vidět, že tady už nám bomba tíká hodně rychle. Nothing, ale Skadoodle, Nothing každý. A už je jenom Kenny, který nakonec zabíjí Skadoodle, ale Nothing pozdním hráčům stíhne to. Ne. Nestíhne to, bohužel ne. Wow, hodně zajímavé, co tady zase Cloudi předvedli, oni opět dokázali svého soupeře přestřelit. Mně se tady ta hra od Envy tolik nelíbí, oni opravdu jako kdyby nebyli rozehraní. Je vidět naprostý rozdíl, Cloud9 co chtějí, tak udělají, to co dělají Envy je takové ne úplně jisté, oni tam netrefují prostě ty close combaty. Na druhou stranu, teď si mě moc líbilo, jak to přečetli, určitě nehrajou dobře tak nějak pozičně, nehrajou ideálně, co se týče po taktické stránce, ale to tam velice dobře Devil, ještě s někým přečetl na tom Ačkovým mainu, věděli, že vytahuje jeden z hráčů Cloud9, furt ten Ačkový main, takže tam ho vyhečkovali, vůbec vlastně Steve mu nedali prostor něco tam předvíst, nakonec to pušovali. Naopak minulý kolo se mě po taktické stránce velice líbilo, to francouzského celku, ale máš pravdu, že zatím jim něco chybí. Včera. Určitě. To... Něco jim tam zatím chybí a to skoro 13 by tomu samozřejmě jenom dokazuje. Tak, no a když se koukám na tabulku střelců, Automatic tady jednoznačně dominuje, 23 fragů na jeho kontě, za ním až Shroud, ten má 16, stejně tak ale jeho kolegové Stevie, Nothing a Skadoodle, 14, 12, 10, nijak nezahálejí, no ale u NVAS to je daleko slabší, tam prostě první Devil se 13, což není tolik, a potom ještě Apex se snaží s 11 fragy něco vymyslet, no a ten si teď zrovna přidává jednu hlavu na Nothinga, takže by si mohl trošku zlepšit, Happy, jak by jsme, Automatic už leží na zemi, to je velice dobrá zpráva pro
Envy, protože právě oni potřebují začít sbírat nějaké ty body. Pořád dvojice AWPčkařů, která může něco vymyslet na druhé straně, ale myslím si, že nějaký retake na Bčku nepřichází v úvahu. Zrovna s těmito dvěmi zbraněmi by to bylo velice složité. Tam by musel přijít nějaký rychlý double kill, případně double kill ještě od druhého hráče a potom by to možná šlo. No ale nemají ani prakticky žádnou pistolku z USPčky, by to bylo hodně složité. Happy tady překvapí Stevieho. Tady bude knife, je to tak. A pořežeme si Happy, krásně na Stevieho. Uřezalo chudáka na Tomáčku Implantu, až jeho líto, jak to tam dobře držel s tou Arckou na Tomáčku. Jediný, co si nelídal, byl ten Ačkový maina a jak mu se mohli před malého okamžikama vidět, to se mu stalo osudným. Já jsem se jenom chtěl vrátit k těm dvou mapičkám, jak jsi říkal, že co by se tam muselo stát, aby se jediný, co by se mohlo stát, aby to vyhráli. Happy dá ještě frak na Skarudla, takže bez komentáře, perfektní práce. Tam jediný, co by se mohlo stát, že by jim to hráči vytahovali a to samozřejmě, proč by to dělali, když mají bombu položenou 5v2, to by bylo samozřejmě nesmysl. Pojďte se podívat ještě jednou, jak Happy uřezal, velice šťastně uřezal Stevieho. Takže to je, a hlavně peníze, chápu, že to neudělali rozhodně i pro diváky. Možná z toho důvodu, jak jim ta ekonomika nefungovala na začátku, tak si teď chtěl Happy vynahradit vlastně ten svůj bankovní účet. No ale máme tady další kolo, opět Envy a Zbrojov v silném nákupu a dělají úplně to samé, co Cloudy na druhé straně. Prostě ničí ekonomiku, kterou teď Cloudy nemají. Oni budou muset brojovat pouze se svými pistolkami a to není silné kolo, ve kterém pomíšíte nějaký zisk bodu. Samozřejmě můžete překvapit, zrovna teď Envy ještě nepůsobí tou jistou hrou, takže tady můžou udělat zbytečně nějakou chybu a samozřejmě hrozně neradi. Oni potřebují získávat ty body, potřebují svého soupeře potrápit, jak už jsem říkal, v předchozích duelech tyhle dva celky hrály vždycky hrozně vyrovnaně. Jenom jednou se Cloudům podařilo vlastně Envy vlastně sestřelit docela drasticky, ale pravda, že v poslední době zrovna, že ten poslední zápas, tam byly Cloudy lepší než Envy a docela jasným výsledkem nějak 16-7, 16-8, což není vůbec špatný. Ano, ono v posledních zápasech doopravdy tým Cloud9 předvádí, že může hrát prakticky s kýmkoliv. Opravdu od té doby, co odešel jsem já, přišel Automatic, se ta hra razantně zlepšila. I to, že Nothing převzal tu in-game roli, opravdu si mě to tam sedí. Velice dobře to čte celou tu hru, i soupeře. Oh, tady Happy dostal ještě od Shrouda nebezpečnou hlavu. Apex ale vrací, takže teď už jenom Shroud proti čtyřem hráčům. Oba nám samozřejmě za chvíli bouchne, doví, jestli se to ještě stíhne bouchnout, protože Shroud už tady je, dostává od dvou hráčů. Envyas nakonec padá. No a my tady vidíme, jestli se nepletu, sedmé kolo v podání francouzského celku. Je to tak? Sedmé kolo a to už začíná, samozřejmě není to úplně ideální furt výsledek, ale pomalu ale jistě vidíme Envy se probouzet. Mně to přijde, jak kdyby to občas u těch top týmů bylo pravidlem, že opravdu třeba polovinu zápasu zahrajou strašně špatně, jo, nakonec se do toho dostanou a potom jsou jak rozjetý vlaky, který prostě nejde zastavit. Ale ono to často o tom je, vy se do toho prostě musíte dostat. Jsou týmy, které se do toho dokáží dostat od začátku. Třeba SK Gaming bez komentáře, no, ti prostě hrajou precizně celou dobu, jednou za čas mají výpadek, ale to bývá třeba celý zápas, když už. Oni mají třeba 4 špatný zápasy do půl roku, si myslím. Přesně tak, ale jinak to je prostě precizně od začátku do konce, tohle to se občas ale těmto týmům nestane, oni prostě začnou vystřelat Dignitas taky nestabilní výsledky, oni rozjedou jeden zápas perfektně, pak přestanou hrát, nebo naopak, začnou špatně, najednou začnou hrát. A to jsou ty věci, které taky rozhodují. Envyas do tohohle zápasu naskočil je hodně opožděně, Cloudy rozjetí od začátku naprosto precizní zápas, no ale teď se to začíná trošku přelévat, samozřejmě je to dost dané tím, že Cloudy si zatím nedokázal vybudovat nějakou dobrou ekonomiku a když už to kolo mají, ve kterém můžou hrát silně, tak se jim nedaří a to je velká škoda, protože právě tyhle ty kola oni potřebují. Uvidíme, jak tomu bude právě teď a tady, my sledujeme Nothinga, který bude bránit ten náčkový plen, tak někdo tady měl přítel, že se tady budou hráči Envyas vydávat velice agresivně, perfektní flash, který přichází do mainu, ten tam zastavil celý ten útok, ještě se tady hráči tady můžou trošku rychleji dostat do pozic, Nothing dává rychle dva fragy, nachází Apexe, stejně tak Devil, ale bohužel NBK už na ně bylo moc velké sousto, Kenny si připisuje frag na druhé straně, NBK jak by smet, no a konečným fragerem bude opět Kenny S, ten konečně zase zajišťuje nějaký ten bodík navíc pro Envy, ale hlavně v tom důležitém momentu, kdy opravdu zase byl docela silný nákup na straně Cloudu, což znamená dost možná příliv dalších dvou bodů. Francouzi jsou rozhodně už zpátky v zápase, když jsme to mohli vidět, Kenny S tam velice dobře zauřadoval a za tou ještěrkou, bylo to velice dobře zahraný, takže teď máme jenom trošku obavy, aby se američtí Cloud9 nějakým způsobem nezasekli, je to taky velice
velice těžký úřadovat, když se dobře rozjetí, pak najednou dostanete stopku a vrátit se do zápasu, tak je nic jednoduchého. My jsme zatím mohli vidět NBK, který otevřel kolo na Shrouda, ale vzhledem k tomu, že Cloud9 má jenom deko, nevidíte ani vesty, kromě Stevieho, a jenom jednoho Deagla od Automatika, takže tam samozřejmě tím ulehčují tu práci, ale teď velice dobře zahráli, takhle přesně mají vypadat dvojičky, dámy a pánové. Jen byl nahoře vybusený, Stevie to prošel, vedle toho chtěl zabít, protože nestěl se střílet po ruhu, už tady vidíme od postupný Bčko a už bývá pouze Automatik. Apex to tady krásně vyčistil na tom Bčku a tady právě zmíněný Automatik, který se snaží nějakým exit fragem ještě potrápit tu ekonomiku NVA. My tady určitě uvidíme devátý bod v podání francouzského celku. Já se jenom dívám teď na ekonomiku a tam na ten buy určitě bude příští kolo, co se týče na Cloud9. Nebude to samozřejmě světoborný, nejsem si jistý, jestli Skadoodle bude mít nálepečko, dost možná někdo z jeho spoluhráčů by mohl dropnout, ale to uvidíme. Teď bude velice důležitý, aby Automatik usejoval to své AKčko. To, že někoho zavěje, může být takový příjemný bonus, ale tady je prioritou hlavně neumřít, aby mohl jednu hodit, nebo jedno to AKčko hodit, nebo si ho případně nechat. A právě on by mohl být hráčem, který by mohl dropnout AWPčko právě Skadoodlovi, který se všichni dobře víme, že je jeden z nejlepších AWPčkařů Severní Ameriky. Takže ten určitě může zatopit. Jak jsem zmínil, deváté kolo, Automatik to udržel, to AKčko ve svých rukou, takže úkol splněn. Tak, tak. A my můžeme jít do dalšího kola. No, my se přesuneme tady do dalšího roundu, ve kterém se budou snažit Cloud9 držet vlastně to svoje vedení, ale zatím se mi to úplně nedaří, protože Envy jsou velice nebezpeční. Doufám, že si to s námi užíváte. Máme tady dneska závěr celého turné DreamHack Open v Bukurešti vlastně. My teď sledujeme Stevieho, který tady takhle jako přesel se proti Apexovi, hodně agresivní. No ale vychází to, Automatik tady má ten první frag, Stevie tam byl s ním, ale nedal ten frag, vlastně Automatik mu musel trošku pomoci. To je samozřejmě super, zdvojovat tyhle ty akce je perfektní věc, pokud se necháte oba dva vystřílet. My teď posledujeme Devila, Devil postupuje směrem k Bčku, zase osamoceně a docela dost agresivně. To je takový jeho úkol v dnešním zápase, my ho vidíme pořád na vytažených pozicích, pořád dělat vlastně ten první bordel, je něco jako taková malá oběť a nebo překvapení ze strany NVAS. No ale to stačí, prostě každý v tom zápase má nějakou úlohu, občas když hráč třeba má malou fragu, tak to neznamená, že hraje špatně, ale prostě jeho tým se na něj spolehá v tom, že bude na druhé straně dělat nějaký ten bordel a sám obětuje svůj život jenom proto, aby celý celek mohl odrotovat na druhou stranu a položil bombu. I takovéhle věci jsou velice důležité. Přesně tak, on velice dobře doplňuje Apex, který taky je jeden z nejlepších entry fraggerů a dokáže otevírat ty kola. Devil tady ukazoval i za ty CT, že by se vůbec nebál vytahovat. Ale pojďme zpátky, Shroud tady zabíjí Devila, takže najednou situace, 5v2, protože Skadoodle zabíjí NBKO. Tady vidíme Genius, že má nazumovaný na ten Heaven, nám se hra trošku seká. Nevím, to tam je přesně asi nějaký technický problém, už je to v pořádku. Genius se snaží a opět se nám to nějak seklo. Nevím přesně, co je tady za technické problémy. Teď to... Dobrý, už se nám to trošku odlaglo, takže my už uvidíme akci, kterou tady chtěl Kenes předvést, ale nepředvedl nám vůbec nic. Shroud mu dal rychlou hlavu a opět pokračujeme dál. Cloudi si konečně připisují nějaký ten bod pro sebe a už bylo na čase, protože opravdu i přes to úžasné vedení, do kterého se oni dostali, tak to přestalo vypadat nějak extra agresivně a jako kdyby zaspali, nebo naopak, jako kdyby se NVAS konečně probrali. Je od nich vidět zase trošku jiná hra. No a zatím to stačí minimálně, co se týče výsledku, už můžou dobře dotahovat. Problém je ten stav na straně Cloudu. Už tady máš 14. bod, stačí jeden k tomu, aby se dostali do několika map pointů. No a NVAS určitě něčemu takovému budou chtít zabránit, dokud můžou, protože právě teď a tady mají opět silný nákup. Jejich rozestavení klasické, rozpoložili se po mapě, budou hledat nějaký open frag. No a na druhé straně Cloudi, ti se hodně agresivně vytahují zase do midu. Uvidíme, jestli bude někdo píkovat ven nebo ne, nebo jestli si pouze budou držet pozici, což by bylo určitě rozumnější. My jsme mohli vidět podobné věci z druhé strany, ale radši NVAS na to dopláceli, protože prostě si nebyli tak jistí se svým aimem, nebyli tak precizní. No ale to už teď neplatí. NVAS jsou rozehraní a už hrají přesně to, co mají. Ten zápas je vyrovnaný a čistě jde kolo za kolem o tom, jaký to bude. Problém je ten Cloud9, který si prostě vydobili tu obrovskou výhru hnedka na začátku a teď vlastně jsou trošku ve vedení, i přestože se ta hra hodně ustálila. Sledujeme Keniese, ten jde do mainu se svým AWPčkem, no ale hráči Cloudu, ti se vůbec nachází na áčku, podívej se, kde stojí.
A je naprosto, ale tohle je naprosto správně, pokud máte chuť hrát vytaženě, nám se tady opět hra a opět hra se klále, už je zase v pořádku. A my vidíme hráče Shroud, nevím, kdo tam přijde, s ním ještě Nothing tam byl. Vytaženě, podle mě to je v pořádku, pokud se rozhodnete, že to budete pushovat ten střed, vytáhnout až krně tomu boostu, druhýho právě až z ventu, ta tohle je naprosto běžná pozice, tady musí akorát Shroud z Nothing Game dávat pozor, aby nedostal nějaký nepříjemný flash. Viděli jsme, že Nothing se tam dívá do zdi, takže ten se to proti tomu vrní, aby náhodou mohl zakročit. Nicméně tady mezi tím přichází útok na to Ačko. Stevie tady dostal nebezpečně na dva hilty. NBK se ho snaží, možná ještě urve. Nakonec je první, kdo otevře tohle kolo, bude Shroud a Ultimatic. Apex se trošku stahuje to skóre, takže 4v3, bomba nám právě tiká. Tady bude velice důležitá pozice vodky se za ještěrkou, aby podařilo se mu někoho zastat. Nothing, ale zabíjí Devila, takže tím to bude mít Kenny z Češí, nakonec Nothing, ještě dozadu zabíjí Kenny se a už je to jenom na Apexovi, ten tady možná ještě druhým vragem, nakonec ne, Nothing, to už je třetí v tomhle kole, v podstatě podržel svůj tým a my tady uvidíme 15. kolo a hlavně to nejdůležitější kolo, které potřebovali NVA získat, nezískávají a podívej se na to, co teď budou muset forcovat, oni nebudou mít dobrou ekonomiku a měli by tady v naprosté většině mít nějaký ten force, nejsem si jistý, samozřejmě může přijít i plný nákup, ale oni těch kol měli hodněkrát položili bombu, takže ještě relativně tam něco přijít může, ale nemyslím si, že to bude úplně dokonalé. I když není to tak špatný, není tam AVPčko. Jsou tam nějaké, ne, Glocky tam také nejsou, dokonce i silnější pistolky, tak to není až tak špatné z NVA. Každopádně není to zase situace, ve které se chtěli odsudit toho, protože teď musí stahovat 6 kol v řadě. Uvidíme, co s tím zvládnou udělat. Dokázali dát Cloudům superové kola, jejich agrese fungovala a teď hrají opravdu daleko lépe než na začátku. No ale proti něm opravdu dvojice AVPček, zrovna teď v Skadudle, který drží a ten Bčkový plen, tak Shroud tady přidá hnedka dva fragy. No ty, jak bychom nadevila. No a všechno v rukou Happyho, ten bude muset klačovat toto kolo, anebo se NVAS rozloučí s touhle mapou a půjdou na tu další, kterou bude Miráž. Uvidíme, jak tomu tak bude, on vůbec nestíhá reagovat na to množství soupeřů a bohužel pro něj tedy Cloudi získávají první mapu pro sebe a za stavu 16-9 se tedy podíváme zase do další mapy. Musím říct, že Cloudi na začátku perfektní, potom trošku zabrzdili, ale zase to bylo spíš daný výkonem NVAS, ale už byli napřed. A já si myslím, že tohle je běžný, že občas se dostanete na ten moment, kdy musíte trošku zvolnit. Každopádně Cloud9 akorát potvrzí to, co tady jsme viděli v pátek, že tady jsou jedním s týmem, který jsou jedním z nejsebevědomějších, nebo minimálně na serveru, když se díváme na tu hru, tak je to krásné na to podívat. Stevie nádherně otvíral ty kola, Automatic, nová posila, jak bychom krásně zahraný. Skadul tam měl taky důležitý fragy s AVPčkem, takže si myslím, že zaslouženě vítězství. Já jsem zvědavej, jak dopadne druhá mapa, jestli je Já si myslím, že NVAS to teď druhou mapu dostanou do sebe, že se budou snažit. Já si myslím, že právě NVAS hrozně začnou hrát. Oni prostě budou nakopnutí, vědí, že se snaží bojovat o titul vlastně v tomhle turnaji, mají před sebou neskutečně silného soupeře, ale už se začínají chytat. Tu slinu právě chytli ke konci zápasu. Je škoda, že už Cloudi měli obrovský náskok. Opravdu za útok na mapě, když v poslední době se dá získat větší počet koutů, to jsme mohli vidět prakticky od obou celku. Ti se tam snažili prostě nějak dotahovat. No ale co se mi hrozně líbilo, byl Automatic. Automatic jednoznačně podržel Cloudy a dostal je vlastně tam, kde byli. Stejně tak se tam snažil ještě jeden z hráčů dávat to velké množství fragů. Nejsem si jistý, kdo to přesně byl, ale celkově prostě tým Cloud9 tady působil trošku lépe. Uvidíme, jak tomu bude na Miráži. Takže určitě zůstaňte s námi. Děkujem všem 500 divákům, že se díváte a zase za chvilinku.
Dámy a pánové, vítejte u druhé mapy, kterou bude momentálně Mirage. My jsme tady mohli vidět nádherný duel už od začátku vlastně celé hry. Sice tam NVS trošku zaspali, na cache jim to úplně nešlo, ale ke konci se probrali a začínali získávat opravdu velké množství bodů, až jsem se začínal o Cloud9 bát, i přesto jako měl obrovskou výhodu. Já se bojím, že NVS budou pokračovat a právě na téhle mapě můžou hrozně potrápit Cloudy. A pokud by došlo k nějakému těsnému výsledku, kdyby třeba NVS získali tu druhou mapu, tak se může dít úplně cokoliv a NVS klidně zápas vyhrá. Já jsem zvědavý, jak to bude probíhat. Jaký na to máš názor ty? Já upřímně si myslím, že tenhle zápas, i když Cloud9 jsou neuvěřitelně najetý a vidím tam pohodu, kterou jsem neviděl měsíce, možná třeba i rok u tohle amerického top týmu, tak se obávám, že NVS tohle nakonec dopadne vítězně pro ně, protože oni tyhle situace umí hrát, i když prohrajou první mapu, jsou schopní srovnat stav a tu třetí mapu prostě vyhrát, vzhledem tomu, že mají veliké zkušenosti. Viděli jsme tady velice, velice stabilní hru od Cloud9, pak jsem měl trošku strach, jak se NVS najeli. Že už Cloud9 nebudou schopni se vrátit do zápasu. Nakonec tam přišel jedno, dvě kola, který nakonec se rozhodli a Cloud9 to dotáhli do vítězního konce. Měli výbornou té stranu, kde to krásně tahal Stevie a Automatic výbornými fragy, dával tam opravdu dobrý hlavy. Skadoodle měl tam pár důležitých fragů s AWPčkem. Takže ta hra můžeme vidět, že je sebevědomá, že je dobrá od těch amerických hráčů. A já si myslím, že oni začnou teďka na této druhé mapě zase s vedením. Budou hrát určitě aktivně. Pár si tam určitě připíšou, ale jak už jsem zmínil, podle mě tohle NVS tuhle mapu dotáhnou do konce. Už proto, jak už jsme viděli hrát právě z Heroic, byl to jeden z nejdelších zápasů, co jsem měl tu možnost vidět. Skončilo to 34-31, bylo to právě na mapě The Mirage a předváděli tam výborné výsledky NVS, takže já si myslím, že tohle nakonec dopadne vítězně pro NVS. No, uvidíme. Každopádně máme tady první pistolkové kovo na mapě Mirage. Určitě velice důležité kolo, hlavně pro Envy, který se momentálně nachází za útočnou stranu, protože právě oni můžou zase získat nějaké dvě, tři pro sebe, což je určitě skvělá věc. Jak jsme říkali několikrát na Miráži, málo kdy za útok získáte prostě větší převahu. No a my tady sledujeme tady Envy připravené k takeování nějakého toho Ačkového plantu, pár smoků, tady padne minimálně jeden, dva. No a teď hráči tedy vybíhají tento plant, uvidíme, jak se s tím poradí Cloudy. Jako první Automatic dává hlavu na Kenny, se stejně tak Stevie přidává. Wow, rychle dvě, tři hlavy. Pane bože, OK, easy čistka Cloudy, už tak nějak tradičně vystřelí celý celek bez ztráty jediného muže a jdou dál. Dívejte ten úsměv na... To je po třetí, to samé. Ano, ano, viděli jsme úsměv na straně amerických hráčů, to byl neuvěřitelně dobře pokrytý Ačko, podívejte se, Automatic tam krásnou hlavu na Kenny, se teď přidá druhou, je to tak, ještě Stevie, Automatic, to byly krásné jedničky, tyhle ty dvě nový posily, když Stevie už není zase tak úplně nejžavější posila, už nějakou dobu hraje s tímto týmem, tak velice dobře si to Ačko podrželi. My jsme viděli Skadudleho, který nakopil scouta, který dal někomu hit NVKovi na tom midu, Automatic ještě z Bčkovej short, to vytahuje, snaží se ho supportovat z Karudla. Sami vidíme, že teď bude nucený si hodit smoke a přeskočit z toho kina, aby ho tam někdo z hráčů NVS neurvali. Tady vidíme přestřelku mezi Apexem, někomu tam dal hrozně moc Stevemu na Tomáčkovým plantu na CT, takže nějaký ty fragy pravděpodobně, co nevidět, uvidíme. Vidíme, že Nothing jenom čeká, než doprchá ten smoke a drží si to kino, kdyby náhodou se boostovali, ale prvním, kdo otevře tohle kolo, bude Skadoodle se zmíněným scoutem a teď možná ještě přidá druhý frag, nakonec ne, a teď jumpshot jsme málem viděli, nakonec se ty hity nepodařilo dát, ale Automatic tady zvládá skvěle svoji pozici, z Bčka vyskočil dvoumi fragy a ukončuje tohle to deko, měl jsem trošku strach, jestli NVS nepředvedou to, co bylo jejich zvykem právě i tady na Mirage, že berou Deagle. Jsou tím nezastavitelní a nakonec Cloud9 tohle přečetli, drželi si dobře pozitivně, nevytahovali to zbytečně, byli zdvojení a tím pádem si připsali druhé kolo a my uvidíme určitě nějaký full eco, možná nějaký uvidíme tam full eco, přímo full eco, nějaký P250 na straně NVS. No oni jsou určitě připraveni právě na své soupeře, viděli, jak dobří jsou NVS s těmito deky a jak často získávají ty kola pro sebe, tak vědí, co nemají dělat, jak se tomu vyvarovat a to jim funguje na jedničku, NVS tady proti ním s tímhletím nemají šanci. A to jsou další pokola. Wow, Nothing, perfektní spray za skoku, který popravil Devila. Kenny se ale vrací na zpátek, alespoň nějaká útěcha na druhé straně. Každopádně zase hodně zajímavý shot, který jsme mohli vidět. Uvidíme, jak to půjde dál. Máme tady minutu 20 do konce, což je víc než dost času pro Envy, aby se někam dostali, ale problém jsou ty pistolky. I když ne úplně pro každého, Stevie tam to poměrně rozhitován jedním z hráčů NVS. Bude muset stahovat a čekat na své kolegy. Samozřejmě ten tel ještě nepřišel. Neznamená to, že se bude jednat o Ačko, i když my už teď vidíme,
vidíme samozřejmě, že to Ačko bude ze strany Envy. Klaudi ale budou muset říkat svým kolegům na Bčku, ať se hodně rychle odrotují a nenechají nic náhodě, ať zbytečně nestratí kolo, které by určitě ztrácet neměli. A hlavně už jenom položení bomby je docela nepříjemné. NBK padá k zemi pod palbou Stevieho, stejně tak stejně a wow, Apex dostal do fragu proti Automatikovi, ten se tady chopil perfektní zbraně. Tohle nevypadá pro Envy vůbec špatně, že by se opravdu chopili jednoho bodu. Tady se musí dát hlavně Stevie se dvěmi životy velký pozor na to, aby náhodou nedostal třeba i ten smoke od svého kolegy. Wow, Apex tady ale ještě rozdává na druhou stranu. Situace 2v1, Happy to bude mít docela složité. Jako poslední hráč to nakonec nedokáže ubránit, ale i tak to bylo precizní kolo ten vy. Konečně jsme od nich viděli i nějaký ten silnější eco round. Přesně tak a hlavně viděli jsme tady plant, takže úkol splněn, co se týče ekonomické stránky. A viděli jsme tam velice rychlý průnik, tam jsme viděli krásný hlavě, nám to určitě režie ukáže. Nothing, podívejte se na to, ve skoku nádhernou jedničku, ale hned v mžiku mu to Kenyes vrátil, to už jsme bohužel neviděli, byla to taky nádherná hlava. Nicméně to nemění nic na tom, že Cloud9 to třetí kolo zvládli, ten retake. A máme tady stav 3-0, takže můžeme jít do prvního buyroundu, vidíme klasický Kenyes AWPčkom. Bude se snažit pravděpodobně na středu, ano, teď to zatím bere, vidíme, že zataženě, jenom si to drží, kdyby mu to náhodou někdo z hráčů Cloud9 vytáhl. A vidíme, že jsou tam dva vytažení, dokonce 3-6, když počítáme toho hráče na shortu. Nothing tady, nakonec to byl Stevie, kdo udá ten první frag, vrací ještě Kenneth Shroud, Nothing, Devil, každý po fragu, nakonec Shroud bude posledním, kdo zabíjí Devila a Happy už je tady osamocen proti třem hráčům Cloud9, tady o něm vůbec nevědí, možná tuší, že bude někde dozad, že tohle je klasická pozice od Happyho a přečetl to nakonec Skedoodle, kterým zabíjí posledního hráče Envyas. No a my vidíme čtvrté kolo v podání amerických hráčů a to, co jsme mohli vidět na keči, se právě projevuje právě tady nevěříči a vidíme, že Cloud9 jsou neustále rozjetý. A já se obávám, že pokud Envyas nezačnou, nezmění něco, tak by mohlo pomalu ale se začít jíst do bod a rozhodně už ta psychika tam nebude optimální v tuhle chvíli, takže tam musí přijít nějaký zajímavý kolob, trošku zlepšit to sebevědomí a rozjet trošku agresivnější hru, dle mýho názoru, vytahovat, protože NVK má tam samozřejmě dobrý killy, to stejný Apex i Devil může vytahovat, takže uvidíme, jak se nakonec s tímhle hráči podaří. NVK nakonec viděl tam toho hráče na ten spanu, ale kill se mu nepodařilo získat. Nothing si to tady drží. Dostal teď neuvěřitelný flash, takže mus byl odnucen stáhnout. Tam už vidíme postup na to Ačko. Shroud se tady snažil ještě něco ze shortu, ale první, kdo otevře tohle kolo, bude Nothing na NBK. Nakonec se k němu přidá Automatik s dvěma fragama. Kenny ještě hlavu na Nothing, ale Shroud vrací úder. Už je tady opět poslední Happy, který ještě zvládá zabít Shroud, ale Skadoodle podobně jako minulé kolo ukončuje tohle kolo a zabíjí Happyho. No a se opět viděli dvě krásné hlavy od Automatika, opravdu jsem nadšený z tohle 19-letého talenta, kterého se tam přidáhl, co jsem dobře četl na Redditu, právě Stevie, že byli nějaký dlouholetí kamarádi. No a můžeme vidět, že talenta změna se rozhodně vyplácí, Cloud9. Je to tak, Envyas mají ale problém a samozřejmě pro ně je velice nepříjemná zpráva, musí na Miráži hrát za teroristickou stranu a hlavně potom eliminovaném pistolkovém kole, kdy Cloudi zase vystřelili své soupeře úplně do jednoho. Tak nemají zase žádné body na své straně, přes ty silné nákupy se jim nedaří dostat na plenty a opravdu takhle můžou Cloudi opět odskočit, stejně jako tomu bylo na keši. Samozřejmě z druhé strany můžou začít stahovat, no ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Cloudi si tady můžou zase dostat do té psychické pohody. Oni mají vyhranou první mapu a jdou si i pro tu druhou, budou se snažit ukončit tento duel v BO3 rovnou stavem 2-0. No ale to nic neznamená, opravdu kolo je před náma spousty a Envyas se umí vždycky rozehrát. No a my teď sledujeme nějaké ty smoky, nějaké ty flashe do konektoru, které zastavují Envy v nějakém tom pressure směrem k Ačkovému plantu. Teď jako první vybíhal Apex a ten dostal instantně najtováno na jeden život. Zde tak tam jeho kolega neměl víc jak 10. Devil už s Kenyesem leží na zemi, takže tady nějak nezauřadují. NBK vůbec nic neudělá, Skadoodle jednoduchý frak s jeho AWPčkem a Apex se může jenom dotknout toho ohně a zdechne, takže bohužel. To bylo snad dokonce, do smouku, jestli nepletu ten poslední frak z Skadoodle.
to opravdu jsme opět viděli krásný držení toho háčkovýho plentu. A opravdu tady vidíme, že Cloud9 vůbec nic nedovolí hráčům Medivias. Jestli jsme tam viděli dva fragy od francouzského celku, tak je to možná moc. A tady už vidíme i zamýšlení Apexe, který asi sám moc nevěří, co tady přichází. Vůbec asi nečtou tu hru. Možná přichází nějaká taktická pauza. Jestli se nepletu, ano, asi to tak bude. Že taktická musí pauza přijít, protože hráči tady nemůžou uskočit vlastně o takový množství bodů. Samozřejmě jde tady o útok na mapě Mirage, což není nikdy jednoduché, ale přece jenom tam musí přijít nějaké ty body, musí přijít nějaká ta jistota, že máme co dělat v tom zápase, a ta zatím od Envias absolutně nepřichází. Stejně jako tomu bylo na první mapě, tam se vlastně s nimi soupeři dělali, co chtěli. Tuším, že tam pauza žádná nebyla. Ne. Že tam si Envias nevybrali vlastně ten svůj možný timeout k tomu, aby zase začali něco dělat s tím zápasem od začátku. A myslím si, že tam by jim nepomohlo. Teď už je to v jiné fázi, teď už jsou hráči opravdu rozehraní, teď už je to čistě jenom o tom, jaké taktiky budou volit a co tam změní. Já si teď tak méně snažím spočítat, kolik za ten turnaj bylo taktických pauz, a napočítal jsem dvě, což mi přijde teda hrozně málo. Hráči, bylo tam rozhodně spoustu situací, kdy týmy mohly tu pauzu vzít, mohly trošku zbrzdit soupeře, když prohrávali, nebo změnit nějakou taktickou stránku té hry. Vidíme to teprve po druhý, ale jak se správně podotku, ta pauza přichází ve správný moment. Hráči Envias musí něco změnit, musí trošku líp přečíst root Cloud9, který opravdu velice dobře drží ty plenty, zejména Ačko. Myslím, že jsme tady ještě neviděli ani jednou Bčko ze strany Envias. Takže to Ačko je velice dobře pokrytý. No a myslím si, že i ta pauza je dobrá v tom, že trošku zbrzdí Cloud9, může nějakým způsobem ji nahlodat, můžou ztratit tu nit, kterou jsme viděli, jsme to samozřejmě na tom keči, kde taky asi 6 kol si vzali v režii právě Envias, takže já si myslím, že ta pauza přichází ve správný moment a uvidíme, jak moc zamíchá právě s dalším průběhem zápasu. Tak, hlavně si musí dát pozor pořád na neskutečně rozjetého automatika. Ten v každém kole dává hrozný počet fragů a už teď si myslím, že zase v tabulce bude první. Můžu se samozřejmě v krátké chvíli podívat na to, jak to opravdu vypadá. No a my se můžeme vrhnout do dalšího kola, které právě teď přichází. Je to kolo s číslem 7 a tady budou opět Envias volit nějaký ten dekoraž nebo něco podobného podle toho, co se jim podaří. Což na mapě Mirage relativně aplikovatelné, hlavně na midu, no, ale potom při jednotlivém takeu tam chcete mít spíše nějaké zbraně na close vzdálenost. Takže pozbírat AKčka, úplně ideální situace. Podívejte se na to, dvě AKčka v rukou Cloudu, to je další nepříjemná situace, ve které se Envias nachází, protože tahle zbraně vždycky v rukou defenzivních hráčů daleko silnější. Vy pouze čekáte na to, kdo se vám dostane do aimu, můžete jednoduše tečkovat, zastavat různé akce a prostě je tam vidět, nechcete jako útočníci. Přesně tak, vidíme tady Devila navolkovaného na tom Bčkovém baráku, v tom Bčkovém baráku, a tam určitě vývo Shroudovi, určitě ho slyšel. Shroud se tam nakonec podívala, zabíjí Devila, stejně tak na Finga Stevie, takže rázem tady máme situaci 5v2, teď už to bude na Apexovi, na Happym. Apex tady ale krásnou hlavou na automatika, ale to je jediné, co v tomhle kole zmůže. Nafingo nakonec zabíjí a máme tady 7. kole podání Cloud9 a opět tady bylo deko, velice silné podání Envias, který ale bohužel, já nevím, co se tady děje, ale prostě v tomhle zápase nemůžou nic předvíst, co se právě toho deka týče, a mají ho opravdu jedno z nejsilnějších na světě. Předváděli to tady včera i předevčírem, takže nevím, co se tam najednou stalo. Proti Cloudu nefunguje. Proti Cloudu to nefunguje. Jsem zvědav, jestli je to vyloženě, že to mají tak dobře přečtený Cloud9, jestli si tak nastudovali dobře soupeře, nebo jenom jestli je vyloženě prostě špatný den francouzských hráčů a nemůžou se do toho dostat. Těžko říct, těžko soudit. My tady zatím vidíme nějaký postupný dobývání toho středu. Epic tady vidíme, že rozhodí nějaký smoky. Bombard půjde taky pravděpodobně přes ten střed. Nevím, jestli tam budou dropovat, nebo jestli budou čekat. Tam jsou nějaký smoky, takže NBK to pravděpodobně bude tahat, vytahovat ten short. Vidíme tam tři hráče na tom midu, takže teď zatím ještě není úplně jisté, pro jaký plan se rozhodnou. Času mají spoustu, takže můžou zatím jenom fejkovat. Vidíme dva hráče na tom shortu, jeden je pod kinem a Apex tady bude flashovat. Teď právě přichází ten flash, ale NBK ještě předtím, než ten flash dopadl, stačil zabít automatika, takže otevírá tohle kolo a má hlavně dobitý short. A Devil tady se ještě přidává na Nafinga.
Tak tohle vypadá velice slibně, velice slibně. Konečně dobré kolo pro Envy, ty mají ještě minutu na to, aby plantli bombu. Shroud ale stahuje zase tu situaci trošku lépe. Naopak pro Cloudy, máme tady sice situace 4, no nakonec 4v2, protože tady ještě přichází frak od Apexe. Steve už také leží na zemi, pouze Shroud se Skadoodlem. Budou zkoušet nějak ještě držet vlastně tu větší výhodu na straně Cloudu, ale samozřejmě pokud se bomba položí na Ačku během krátké chvilky, tak se jim nevyplatí přes ten short nějak pušovat. Budou zbytečně riskovat, už jenom se jim zbraní by jim pomohlo. No ale Shroud tady ještě přidává frak na NBK a ten retake plantu by od těchto dvou hráčů relativně mohl přijít. Nejdřív, kdyby Skadoodle dal další rychlou tečku se svým AWPčkem. To ale nepřijde, protože hráči NVA jsou disciplinovaní a vědí, že teď ten bot potřebují. Teď nemají proč riskovat, teď prostě potřebují střežit bombu a nechat ji explodovat. To je jediná věc, na kterou teď budou hráči NVA hrát. Naopak Cloudi jsou tak zkušeným týmem, že vědí, že v takové pozici nemá proč, no i když tady potom fragu, který přichází na Devil, aby se o to mohli pokusit a pokouší, no ale Kenny si jim dává opět stopku, takže nic takového nebude. Kdyby tady přišel ještě druhý rychlý frag, tak samozřejmě proč neskusit retake v posledních sekundách. To je první bod pro Envy na mapě Mirage a hlavně první důležitý bod, který je konečně může trošku nahodit do hry. Problém je, že kantoři budou mít zase slušnou ekonomiku a budou zase čelit velice silně svým soupeřům, kteří zatím moc receptů na jejich obranu nenašli. No ale Envy budou tak chvilku za obranu a tam můžou předvíst úplně něco jiného. Teď uvidíme, ten nákup 100% uvidíme, jak jsi zmínil, je to tak, dokonce je tam i AWPčko, ale teď bude hrozně klíčový, jestli Envy vás dokážou navázat na úspěch z předešlýho kola a zastavit americký Cloud9, nebo naopak, jestli Cloud9 dokážou předvést to, co předešlí k sebi kolek, ale automatik, NBK každý po jednom fragu, takže stav máme vyrovnaný 4-4, teď Stevie nakonec padá pod Apexem, dostává pěknou hlavu, nechal Apexovi 11 hiltů, takže sice ten frag tam nepadl, ale ty HPčka nejsou ideální. Happy už je tady navolkovaný na tom plentu, nevím, jestli hráč na CT o něm ví, teď už určitě ano. A uvidíme, kdo nakonec tohle fragu vyjde úspěšně. Skadoodle se tam snaží hodit nějaký díry, přesto nakonec se mu to nedaří. Kenny z NBK každý po fragu a už je to jenom na Skadoodle, který tady netuší o Happy, kterým provolkoval až na ten plent a i z toho plentu. Mně se zdálo, že teda Skadoodle o něm věděl. Nerozumím, proč to tahal do toho Ačka, proč možná nestáhl přes ten CT spam, ale to už je teďka jedno. Důležitý je, že Envy se dokázali navázat na to úspěch předešlého kola a dost možná to může být právě ten zlomový zvrat v tom zápase, nakopne to Francouze a zastaví naopak právě americký Cloud9. Teď jsem chtěl říct, že co bylo důležité, to první kolo OK, získají bod, to je v pohodě, ale když se jim nebudou dařit získat další, tak jim to je úplně k ničemu. To, že Envy dokázali dát dvě rychlé kola v řadě a docela precizně přežilo hodně hráčů, obsadili si ten plen bez problému. Proč ne? Teď se můžou Envy konečně nakopnout a to je to, co chtějí. Sice už tady přišli o Happyho, Happy už leží na zemi po fragu Stevieho, no ale na druhou stranu NBK nachází automatika, sice je trošku rozhitován, ale podařilo se mu ten frag ukořistit. Shroud ale naspátek, NBK KDS také leží na zemi, Apex s Devilem budou pokračovat tady pouze sami. Proti nim dvě AWPčka v rukou Skadoodle a Stevieho. Shroud s Nottinghamem tady budou samozřejmě bojovat se svými zbraněmi. U Nottingham dokonce vidíme pouze pistolku, ten asi neměl dobrou ekonomiku, buď někomu něco dropoval, nebo mu to prostě absolutně nevyšlo, tak si říkal, že to zkusí tedy s čím může. No ale pořád je to daleko větší přesila hráčů proti celku NVAS. Tady musí Devil společně s Apexem nejlépe něco vymyslet, nejlépe něco klačnout a to z jediného důvodu. NVAS to teďkon potřebují jako sůl. Jakýkoliv bod pro ně nesmírně důležitý a kdyby se jich podařilo získat alespoň 5, tak jsou úplně v pohodě ve hře. 5 bodů za útok na mapě Mirage vždycky v pohodě. Jakmile je 6-7, tak už je to prakticky prémiové a těch už se tady NVAS asi jen tak nedočkají. I když reálně to pořád je, může to skončit dokonce až 8-7 pro Envy, ale vzhledem k tomu, kolik hráčů je proti ním v tomhle kole, tak si nemyslím, že by tady měli mít nějakou větší šanci. Uvidíme, jak překvapí Apex. Molotov perfektní, ten zastavil vlastně možný retake z jedné strany, ale mezi tím se hráči Cloudu připravují jak z těch Bčkových apartmanů, tak ze shortu. No uvidíme, Apex tady důležitý moment, ten dává pouze jeden frag a to nebude stačit. Teď je tady Devil v ohrožení, musí se točit opravdu velice rychle, dává jeden frag na Nottinga, za chvilku ale dostává záda od Stevieho a to znamená jednoduchý defuse pro Cloudy. Tady opravdu, kdyby přišli dva fragy, tak mají šanci NVAS něco udělat. Takhle to bylo neskutečně složité a muselo by být hodně velké štěstí. Zaplet mám už aspoň ta bomba, se ten dlá s tím pádem to dává samozřejmě možnost nakoupit do dalšího kola pro
francouzský celek, aby se tam dělali dobrý kolo, což je trošku, co je trochu problém, je, že NVAS nedokázali alespoň ten třetí bod dostat na tu svoji stranu. Určitě by se jim hrál líp, Cloud9 to dokázali zastavit. Už osmý bod v jejich podání a obávám se, že pokud teďka NVAS nedotáhnou tohle kolo do vítězního konce, tak budou mít velké problémy. Tady Nothing vytahuje ten střed a Stevie je ten, kdo zabíjí prvně nakonec. Apex vrací dvěma hlavama, krásně Stevie taky druhým fragem, takže zatím je to two man show na každý straně u týmu. Viděli jsme Stevieho do fragy, Apex a dva fragy, takže stav máme 3-3, dvě AWPčka furt drží na straně Cloud9, je to Stevie a Skadoodle. Uvidíme, určitě tam jedna bude na Bčku, to jsem přesvědčený. Trošku mě překvapuje, že není vytažený v tom baráku. Asi si to pravděpodobně bere někde z forestu. A nakonec je to Shroud, takže jediný rifle na tom Bčku. Teď už slyší určitě NVAS, takže už koluje svým spoluhráčům. Správně tam letí anti-Ečko. Musí tady minimálně jeden frag zastavit Stevie, ale už byl zpátky v kuchyni a zabíjí debila. Takže to je velice dobře rychle stáhnutý. Teď tam vidíme, že obíhá Shroud, nakonec to nestihlo Apexovi. Apex ještě smukuje to okno v kuchyni, flashuje. Oh, a teď dostal nepříjemný flash Stevie. Doplatil na ten flash, ale Skadoodle vrací a nakonec tady máme situaci 1-1. Bombu si drží Apex, času má dost. Oh, teď tam pouští spray, nakonec nevychází, 4 hilty, Skadoodle má 29, ale Apex to nakonec, ale dívejte se na ten jeho obličej. Takový výraz. Ten děkoval všem svatým, že se tohle dotáhl do vězního konce a tohle jeho kolo. Pojďte se podívat, druhá hlava, nakonec ještě vyhrál, tadyhle třetí vrak, vlastně to byl ace, ne? Ne, 4 4 fragy. Wow, jo? Jo, ace to byl. Byl to ace, to je ace. No jasně. Ten si koupí za úse 100%, protože ho budu muset uctívat. My teď sledujeme další kolo, kde se NVAS konečně zase dostávají do hry, protože tyhle ty body jsou neskutečně důležité a pořád je můžou nakopnout. Jak jsem říkal, na mapě Mirage, kdyby se jim podařilo těsným výsledkem porazit Cloudy, tak jim to ještě může hodně rozehrát tu hru na té poslední mapě a tam by to bylo velice zajímavé. Apex opět dává hlavu na Nothing, tak se přidává Kenny s fragem na Stevieho. Už je to pouze pětice hráčů proti jedinému Shroudovi a Shroud samozřejmě bude zkoušet něco se svým diglem umačkat, ale pokud nebude trefovat rychle hlavy, tak tady přijde takový ten nekontrolovatelný spray, se kterým toho moc nevymyslí. A je to tak, Kenny bez problému tady posílá svého soupeře k zemi a jdeme dál. Máme tady tedy čtvrtý bod pro NVAS, ti se snaží probrat už za tu útočnou stranu a i kdyby se jim podařilo získat těch 5 bodů, tak říkám, jsou ve vyrovnané situaci. Na mapě Mirage je 5 bodů za útok víc než dost. A jakmile získáte jakýkoliv bod navíc, tak se dostáváte prakticky i do výhody. Tam půjde o to, jak se bude dařit zase hráčům na straně Cloud9 útočit, jestli vyhrají opět aceově své pistol roundy, protože to, co tam vždycky předváděli, bylo neskutečné, ale NVAS by to už měli zatrhnout. A teď hlavně další důležité kolo, kdy hrají proti čistému jako kdy nesmí udělat zbytečnou chybu. Ta chyba může přijít v 5% takovýhle duelu. Se stane, že prostě týpci s USPčkama vezmou dvě AKčka, dají tam další hlavy a jdou dál a smějou se svým soupeřům, takže doufáme, že snad tohle nepřijde, protože samozřejmě fanoušci Cloud9 to chtějí vidět, fanoušci NVAS ne. Jak už jsem říkal, NVAS se nám hodně rozjeli v tomhle eventu, vypadali jak kdyby opravdu mysleli na titul, ale teď jim Cloud9 dávali jasnou stopku, ukázali jim, že oni jsou tady prostě tím preciznějším týmem a že je tam nepustí. No ale to NVAS samozřejmě nechtějí dopustit a snaží se to zvrátit právě teď a tady. Posledním hráčem, který je v džungli, je Shroud a ten už není. Tady můžeme vidět Kennyho, který se rozstřílel a Apex 13 fragy dlouhou dobu tady teďka držel sám svůj celek. Teď se, jak jsem už zmiňoval, Kenny s 11 fragem se k němu připojuje velice. Docela disciplinovaný to hrál, měli jsme tam, padl jeden frak od Stevieho na tom středu, který tam držel tom underbásu, který byl vytažený, ale jinak to byla dobrá hra, drželi si tam dvojičky, ty teroristi, takže se nenechávali vytáhnout, dobili si ten střed, takže to kolo bylo naprosto v pořádku, my tady můžeme jít do buy roundu dalšího. No a vidíme tam, nevidíme tam AWPčko na straně Skadoodle, vidíme tam 5 M4, takže to může samozřejmě změnit určitě taktiku celého týmu Cloud9, ale Kenny je potvírá kolo, NBK se k němu přidává na automatiku a najednou tady máme dobitý Bčkový plan. Zase už... NVAS jedou. To je přesně to, co jsme tady zmiňovali, že NVAS, co jsem očekával, že Cloud9 budou nastartovaný, budou mít dobrý začátek téhle mapy, ale pak přijdou NVAS, který samozřejmě, jak to tady vidíte, dokazují, že jsou týmem jedním z nejlepších vůbec na světě a dokážou tyhle situace hrát a už mají za sebou tolik velkých eventů, kde víme, že už je nedopoloží jenom ta jedna první prohraná mapa, že jsou opravdu furt zhratelným soupeřem.
teď to vypadá, že další kolo připíšou si na svou stranu. Skadu tady ještě zabíjí NBK, ale Apex se o něj postral, poslední na Fink, který ho nakonec Apex se zabíjí, ale Happy za... Ukončuje tohle kolo a zabíjí na Finga posledního hráče Cloud9. No a my tady vidíme slušný comeback. 8 kol mají Cloud9, který samozřejmě tohle bylo mazev, dostat 8 kol na svou stranu. Něco, za co musíte na Mirage za CT rozhodně splnit, takže to se jim povedlo, ale jak jste mohli vidět, 8-2 na 8-6 najednou. Teď tam vidíme dokonce 4 scouty. 4 scouty na straně Cloud9, takže tohle bude určitě hodně defenzivní hra, budou to hrát hodně zataženě, hodně z dálky. To je hodně zajímavý nákup. No. A to je možná tím, že my nejsme úplně zvyklí na tu hru amerických hráčů, že přece jenom, i když se Rezina hra, tak hrajou to trošku jinak. Pamatuju si to z 1-6, že tam házeli třeba flashe, který Evropani vůbec neznali. No ale pojďme do toho posledního kola první poloviny. Vidíme, že Happy už je tady navolkovaný pod tím kinem. A možná si bude snažit projít to Ačko. No musím říct, že určitě NVIA se tady do té hry dostali perfektně, už teď vlastně potvrdili to, co jsem říkal na začátku, oni když se rozehrají, tak dokážou být neskutečně nebezpečným týmem a teď tam to dokazují proti Cloudům, ty hráli o třídu výš na začátku celého zápasu, ale teď to neplatí, NVIA jako kdyby zase chytli mízu a zase jedou prostě to svoje, mají nakoupenou, půjdou si pro Ačkový plet a hlavně půjdou si pro pomyslný sedmý bod, který zatím je pomyslný, ale nemusí být v dohledné době. Skadu do tady trefuje perfektně hlavu na NBK a snaží se svou skautkou vymyslet, co může, samozřejmě tady to je hodně zajímavý. Nákup, ještě tady přichází další frag na Plantera, bomby, Devil už leží na zemi, Kenneth ale vrací nazpátek. 2v1 momentálně všechno v rukou Shrouda, ten zase se svojí skalkou nebude mít asi tak velké šance jako Kenneth na druhé straně s AWPčkem, ale on sám je hodně rozitovaný a Happy tady má plné životy. Uvidíme, co s tím Shroud zkusí udělat, určitě by hrozně moc podrýl svůj tým, kdyby tenhle ten bod získal, protože NVIA se jinak dostanou do docela dobré situace, kdy to bude 8-7 za útok. Oh. No ale Shroud neskutečná hlava, každopádně Kenneth ukončuje jeho trápení a jdeme dál. NVIA se nám probrali za stavu 8-7 a půjdou za obranu. Tady bude zase důležité to pistolkové kolo a pokud tady Cloudi neudělají další ace, tak by to mohlo být v pohodě. Jak říkáš, nějaké... Pane bože, ale ty scoutky byly šílený. A hele, my jsem to strašně dlouho neviděl, že by nějaký tým tak na poslední kole vzal prostě 4 scoutky a to je opravdu hodně ojedinělá taktika, kterou můžeme vidět tady v podání tohoto amerického týmu. Bylo logické, že to budou určitě hrát na dálku. A viděli jsme tam krásnou hru od Skadudleho, který tam dal 2 fragy, ještě jeden dokonce jump shot a ještě třetího myslím nahejtoval právě Kennyho. On i zabil Plantera bomby, že 3 fragy si minimálně s tou scoutkou dal, plus tam potom přišel poslední hráč, který tam byl úplně skutečný. No, tak nějak, teď se na to můžeme podívat zpátky, tady vidíte už je druhý frag, tady je třetí přijde, ano, je to tak, Kennyho tam nakonec ještě zabil, a škoda, že se tomu Kennyho podařilo Skadudleho najít, ale opravdu velice dobře si to tam z CT spawnu držel ten Ačkový plant. Jak říkám, škoda toho Kennyho, že ho zabil, nicméně 8-7 první polovina, velice dobře francouzský hráči dokázali stáhnout ten nepříznivý úvodní výsledek a myslím si, že 7 bodů za tečka na mirage je víc než dostačující, jak jsme tady říkali, 5 je krásný, co je všechno, co je navíc, to je samozřejmě dobrá zpráva pro ten tým a myslím si, že pokud teď vyhrajou ještě pistolkový kolo, tak se potvrdí to, co jsem říkal na začátku. Cloudi už hráli 3 pistolkové kola a vždycky ani jeden z hráčů neumřel, to už ale neplatí, Shroud leží na zemi, uvidíme, co se tady vyvine dál, jestli vůbec Cloudi dokážou vyhrát toto pistolkové kolo. Teď ale rychlé fragy, Devil Happy tady přidávají už třetím fragem, posílají k zemi vlastně Shrouda, automatika stane tak Stevieho, poslední dva hráči jsou Skadudu a Nothing, ti se budou snažit nějak samozřejmě vymyslet ještě tuhle tu situaci pro ně. My můžeme vidět Plantera bomby v Bčkovém houseu, ten ale se stahuje ke svému kolegovi směrem káčku přes teroristický spawn, on si tam začíná budovat nějakou tu výhodu, ale bohužel naopak dostal sám nahitováno. Takže to Ačko bude velice složité a hlavně oba dva hráči nemají vesty. Je tady plno granátů, Nothing jak kdyby taktizoval prostě v pistolkách, rozhází si tady flashe, smoky, granáty, molotovy, díko je všechno možný prostě podle toho, jak mu to vyhovuje. No ale sám dostane jednu rychlou hlavičku a jde dál, takže uvidíme, co si myslí, je to tak, Nothing, no nakonec to tak není, Nothing ještě stihl uskočit, jak kdyby se nic nedělo, ale pořád čtvrtice hráčů RVS by tohle to měli bez problému podržet a konečně vyhrát pistolkové kolo, je to tak, ty granátů bylo hodně, ale zbytečně.
No a samozřejmě tam hráči nevím s tím, že vytáhl, myslím, že to byl Happy, kdo vytáhl na ten top mid a druhý hráč právě Skina. Naprosto nabourali taktiku právě amerických hráčů a to, že pak Gilbert tam měl ještě milion flashů a to bylo jenom proto, že nestihl vyházet, protože najednou během asi 20 vteřin bylo po třech hráčích Cloud9, takže tam to jenom nestihl si dostat k té taktice, kterou měli určitě naplánovat. Když jsme tady viděli Hečko na Shrouda, který ho nakonec Apexo ještě nakonec zabíjí. Shroud to nestihl stáhnout. Tady už vidíme nějakou možná rotaci na to Bčko, že se tam bude snažit možná vytáhnout někdo z amerických hráčů. Zatím k fragu nedochází, ale vidíme tady dva hráče z Underpassu, tam letí správně to Hečko, ale nakonec neudělal takovou damage, jako jsem čekal. Kenny se tady přesunul do levé strany toho Kina a bude jenom čekat, a krásnou hlavu na Stevieho. Ještě chtěl automatika zabít na tom top minu, to se mu nepodařilo. Čes toho urval na celý střed a nothing ještě vrací na Happyho, takže 3-3 na jednou situace. No a já jsem zvědavý, jestli to nakonec rozjedou přes ten konektor na Ačko, nebo přes ten short na B. Času mají hodně, mají minutu, takže oni to můžou klidně přes ten spawn otočit buď přes na palác, anebo právě přes B house na Bčko, takže tady oni si můžou udělat cokoliv. Ale co neví, je, že Apex to má tady vytažený právě do pekla a tím, že on tam nikoho neuvidí, tak bude automaticky kolovat a tady právě NBKovi, že buď jdou Bčko, nebo no, musí jít buď konektor nebo Bčko, to už teďka hráči jen vyjasví. 100%. No a určitě bude i callovat svým spoluhráčům. A už je to jenom otázka času, kdy tady přijde k prvním killům. Devil si tady už drží ještě to kino, kdyby náhodou se ještě boostli hráči Cloud9. To zatím nepřichází, 25 vteřin, takže tohle už budou muset hráči Cloud9 rozběhnout. To už se tak děje, takže nakonec se rozhodli pro to Bčko. Vidíme tam dva hráče. Automatik si tady na těch schodech krásně bolí, ale Pejk se skadudl se zabíjí NBKO, takže už je to jenom na Devilovi. Oh, ale ten tady pouští nakonec dva fragy a vyhrává tím kolo. Timing. Perfektní timing, ne, nevyhrál, ještě se musí dát pozor na své životy a nakonec to dokázal uhedlat na poslední chvilku, ale co to stálo zase Devila za snahu. Šílenosti, co tady zase vidíme na mapě Miráž, neskutečná otočka a teď podržené kolo jediným hráčem, který úplně v nejlepší možnosti vlastně trefil hráče, který plentoval, ten už nemohl prakticky vypínat ani bombu a kdyby to udělal, tak to bude mít docela složité, no a jeho kolega, který ho měl kryt pár životy, bohužel padl. Trošku lucky, musím říct, že trošku lucky pro Devila, v jaké situaci se ocitl, no ale znamená to 9. bod pro Envy, i přesto, že Cloudi mohli hodně zahrozit, no, tady ale to je přesně Miráž. Miráž prostě teď bude hrozně drastická a Cloud9 tady budou mít velký problém. Určitě, tam byl výborný timing od Devila a hodně mu hrálo do kraje, že jeden z hráčů Cloud9 měl asi 10 životů, takže tam ho opravdu začal jenom se na něj špatně podívat tou M-kou. Devil tady dává, otevírá kola na automatika, NBK je Happy, tady ještě vidíme Happy o krásnou hlavou na Nothinga, ale to už je to jenom Shroud, ten možná ještě se stíne, nakonec ne, nakonec nezabije, ještě jsem čekal, že tam bude nějaký jump shot s tím scoutem, ten se nakonec nepodařil Shroudovi. Shroud dává perfektní flickshoty, no. Ale teď mu to bohužel nevyšlo. Každopádně byly to ekofragy, samozřejmě hráči za druhou stranu neměli mnoho šancí. Tady, kdy může být eko? Eko často vychází za obranu, protože prostě na téhle mapě je jakýkoliv nákup nebo i nenákup vlastně daleko silnější. Ty pozice jsou na to jako dělané. Každopádně, 10-8 to je to, co nás zajímá. NBAS v dobrém vedení a hlavně opravdu, jak jsem říkal, hrají za obranu. Uvidíme, jak si s tím dokáží Cloud9 poradit. Neznamená to, že není prolomitelná, ale prostě tady to je naprosto favorizované prospěch Counter-Terra Studio. První Happy. To je velká fragy. Agrese od Happyho, ten tady otevírá kolo Apex ještě dvouma fragama a už je to jenom na automatika, to byla opravdu ale velká agrese. Většinou to vidíme, že ve dvou hráčích se snaží pushovat ten mid rifleři a ještě většinou bývají supportovaní někým buď ze shortu nebo skina. Většinou právě APčka. Teď tam stačil sám Happy a udělal tam výbornou práci, nevím, jestli to byl jednoho nakonec zabil, jenom jednoho, Apex zabil dva, no ale můžete na něm situaci 4-1 a automatik tady sám, nemá ani bombu ve svým držení, to je samozřejmě u háčkovýho plentu, takže on se to tady bude snažit celý obejít, ale podle mě jeden z hráčů minimálně tady od něm bude čekat, bude tušit, že se jej bude snažit obcházet to, tu kuchyň si podle mě bude někdo kryt, nebo minimálně to kino si bude určitě někdo z hráčů NVA skrýt, tady vidíme automatika, já jsem zvědavý, jestli to vůbec bude vyloženě fakt zkusit, nebo jestli si jde jenom pro nějaký fragy, ideálně to stáno, tam vidíme Devila, to je přesně to, co jsem říkal. A bylo logický, že je obchází, už dlouho nikdo nikdy neviděl na mapě. To se musel automaticky kryt prostě. No, automaticky si to musel, automaticky si to měl automaticky kryt. No a pojďme se podívat na ty dvě hlavy od Apexe.
Jedna, druhá. Byla velká škoda pro hráče Cloud9, že se nepodívali na tu pravou stranu. Automaticky to vybíhali. Takže se na to tady zautomatizovalo. Automatik je hodně vidět prostě v celém duelu, takže se vůbec nedivím, že se tady takhle ty slova trošku motáme. Ale co je pro nás základ? Cloudi zase nebyli schopni získat plný nákup versus Envias, a to je přesně to, co jsme chtěli vidět právě jakožto, nebo spíše, co chtěli vidět fanoušci Envias, protože jsme tady chtěli drama, chtěli jsme tady třetí mapu a dost možná ji uvidíme. Takhle přesně to má vypadat, když vám jde o všechno, když vám jde o život v turnaji, když vám jde o to probojovat se do finále přes silného soupeře. NBK teď bude v dobré situaci, protože padl dobrý flash do toho hauzu, dává pouze jeden frag, stahuje se ke svým kolegům, tady už mu na pomoc přichází Happy, on sám sice padl, ale Happy pořád může dávat nějaké ty fragy stejně, tak z druhé strany se tady snaží Nothing něco ustřídat, Happy ho poslal k zemi 3-3. Minuta 10 dokonce, hráči Cloudu už jsou vyskákaní do uplentu, Kenny je tady velice agresivně se svým APčkem, nic neudělal, dostal plný flash, Nothing toho využívá, možná tady ten force z druhé strany vyjde, uvidíme si jo, nebo ne, zase je to na Devilovi, Devil tady dává jeden frag, Apex už mu padl k zemi, takže Devil bude muset řešit celou situaci úplně sám, bomba ještě není položena, ale hráči na to mají víc než dost času, jim jde jenom o to překvapit Devila, Devil se tady trošku nechal překvapit, ale nakonec Skarudle ho dokázal ustřídat, jedna v jedna situace, že by to Devil opět pro Envias podržel v téhle té nepříjemné situaci, a je nakonec, to tak, dává na hlavu proti Nothingovi, neskutečné play, co tady předvádí Devil a svůj tým opravdu drží v těch nejdůležitějších momentech. Perfektní práce, tohle to dost možná zase bude stát Cloudy mapu. Oni budou mít další nákup, oni tenhle ten force dělali jenom z toho důvodu, aby překvapili soupeře, ale to by právě překvapit mohlo a zbytečně by to celý duel zdramatizovalo. Takhle Envias odskakují na 12-8 a teď zase jedno z nejdůležitějších kol, které můžeme sledovat ve 21. roundu. Hráči Cloudu jsou naplně nakoupeni a musí něco udělat, pokud chtějí vyhrát na této mapě, protože jinak zase Envias odskočí a už budou prakticky jenom dokončovat tento duel. A dostaneme se do té poslední mapy. Přesně tak, a je důležitý doopravdy vyzvednout hru hráče Devila. Už včera nás tady několikrát překvapil, jak dokázal velice dobře zahrát. A co se mi doopravdy líbí, jak velice zkušeně hraje ty situace 1v2, 1v3, 1v1. Teď jsme to mohli opět vidět druhý kolo, který může jeho tým děkovat, že to byl právě on. A dokázal to krásně klačovat. My jsme viděli ještě tu nádhernou hlavu s tím USPčkem. To je opravdu neuvěřitelná situace, kdy Devil drží svůj tým. A jeho spoluhráči mu za to můžou tak maximálně poděkovat. No a můžeme jít do 21. kola, stav je 12-8 pro francouzské hráče. NBK tady otvírá kolo na shortu, nakonec druhý frag na Skarudleho, teď jsme viděli, že tam prohodili tu M-ku, ale Happy Devil každý po fragu a už je to zase jenom shroud. Nerozumím, co se najednou stalo, to bylo 8-2, najednou to 12-8. To je miráž, to je miráž prostě, když se hráčům podaří získat ty poslední kola za útok, tak potom za obranu můžou úplně otočit zápas, tak se to taky děje. Devil tady dává neskutečné věci, na streamu máme 666 diváků, takže děkujeme všem, samozřejmě 666. To akorát sedí v téhle situaci, protože Devil nám tady dvakrát předvedl neprosto šílenou individuální akci. No a teď 13-8, Cloudi tady budou mít velké problémy s tím vůbec dohrát tuhle mapu, protože Envias zase dvě AWPčka, NBK Kenny's, ti budou zkoušet bránit. Hodně velká agrese, která zase přichází od jednoho z hráčů, nakonec jsem se byl nucen stáhnout díky flashi nazpátek do konektoru, aby tam zbytečně neriskoval svůj život. Envias jsou rozjetí a opět ukazují, že i přesto, že Cloud9 tady vypadali daleko lépe, nebudou se ničeho bát a půjdou si pro možnost získat tenhle ten duel pro sebe. Naši další mapou bude případně samozřejmě Dust 2, ale my ještě pořád sledujeme Mirage. Hráči na straně Cloud9 hodně rozitování, položili bombu a můžou bránit. Uvidíme, co s tím NBA, z těch pěti hráčích v obchodě vyskakují ven a teď tady přijde velká agrese. Devil jako první fraguje, Kenny's také, Devil přidá další frag. Z druhé strany to Skarudl, Happy přidává na Skarudla a posledním hráčem je to Automatic. Automatic se snaží skina tady ještě udělat něco z toho situaci, ale tam už se někdo drží ten defus naplno, tohle už nemůže stínout, nebo jo, nakonec ne, bohužel. Tam chybělo tak vteřinka, aspoň, že to AWPčko dokáže sebrat, a tam opravdu se Automatikovi chyběla vteřinka, že tam poušel, že tam správně poušel toho smoku, je to škoda, ale opět tam jsme mohli vidět pět hráčů retakeovali právě z té kuchyně, jak tam vybíhali. To bylo šílený, to bylo zase, opravdu tam byly nákupy jako v Paládiu v Praze, ale myslím si, že úplně v pohodě. Teď sledujeme tady minutu 50, dokonce hráči teprve nakoupili své zbraně, opět silný nákup ze strany Cloud9, ale 14-8, to je to důležité. NBA tady mají dost precizní
precizní obrany, přestože to vypadá občas dramaticky, pořád jsou schopni ty kola podržet. Nothing jako pro ně otevírá, Happy už leží na zemi, takže moc šťastný asi nebude. Každopádně z druhé strany Automatic, ten už se hodně vytahuje směrem ke konektoru. NBK, ten bude zase vytahovat short, no tady je hodně ofrašovaný. Hráči Cloud9, ale nestrácí své životy, pouze rozitování, naopak Automatic dává frak na NBK, na druhou stranu stejně tak streamí, takže konečně dobré kolo pro Cloudy, oni jsou všichni na hrozně málo životech, tady by mohl zase přijít nějaký dobrý spray a bude to zbytečně stát život, nebo se tady dostává zase do pekelné situace a další dva fraky. Devil! Páre bože, Devil se úplně zbláznil na téhle mapě, už tady dává zase další kolo, které podrží Envias, já to opravdu nechápu, tohle to byla naprostá šílenost. Nothing posledním hráčem, který bude řešit celou situaci, musí si dát pozor hnedka na dvě strany, nakonec ne, ale hráči se totiž dali pospolu. Nothing fakeuje plant, má málo životu, musí se dát pozor a Kenneth ukončuje jeho život. Neskutečný Devil zase podržel svůj tým, Kenneth mu sekundoval a máme tady 15. bod pro Envias. A navršili to špatným placákem, tak jak to mají Envias ve zvyku na tomhle turnaji, ale pojďte se podívat, druhá hlava, až je třetím, to byl rozhodující frag na toho Sharona, tam kdyby ho nedal, tak se ještě mohlo být všechno jinak, ale viděli jsme neuvěřitelnou hru, čekal v tom smoku, byla to situace 5v2, kterou nakonec Devil neuvěřitelně zdála, jde vidět, prokazuje se, že ta trpělivost CSku je velice důležitá a to, že počkal, než ten smoke vyprchá, mu vlastně nejen zachránil život, ale dopomohl k tomu, aby dal 3 killy. Opravdu skvěle zahraný a čím dál tím jistě je tento hra nový přírůstek Envias, a už samozřejmě není tak nový, ale bude to nejnovější posila. Envias velice překvapuje a rozhodně neprohloupili. Určitě ne, teď je tady jedno z posledních kol, možná na mapě Miráž, pokud Cloudi něco nevymyslí. Ono se jim to daří, oni tady dokáží přestřílet své soupeře, dostanou se do situace 5v2, ale pak tady zase přijde individuální akce a opět je položí na opatky. My sledujeme tedy minutu 10 do konce, hráči Cloudu jsou hodně vytažení, už prakticky obsadili okno, no ale tady úspěšnější Happy, ten Automatika nikam nepustil. Devil se bude stahovat do jungle a hlídat si tuhle pozici, protože tady samozřejmě může úplně teoreticky přijít další boost od Cloud9, takého zatím neplánují. Bombu mají na midu, stejně tak jeden z kolegů se snaží něco vymyslet. Stevie teďko otevírá z pekla z druhé strany, no ale bude se stahovat ke svým kolegům, kteří jsou momentálně na midu, takže možná půjde třeba i o bečkou taktiku. Uvidíme, co tady hráči Cloud9 vymyslí. Nějaký ten smoke padá právě do okna, jeden z flashů naopak do korektoru, aby to trošku naznačilo, že by se tam o něco mohlo jednat. No ale hráči NBK jako kdyby trošku cítili, co se bude dít. Nakonec ne, rotace nepřichází. Teprve teď NBK zjišťuje o prvním hráči, měli by tam začít hráči Envias hodně rychle stavovat, ne, ale NBK aspoň zastavuje Nothinga. Stevie už naspátek dává jednoduchý frak, přijde položení bomby, s tím by hráči Envias neměli mít co dělat, no ale ten retake nemusí být špatný. Problém je Happy, Happy má málo životu, ten si musí dát pozor na to, kdy bude píkovat ven, a hlavně Kenneth už je na zemi, Skaduro trefuje neomylně. Tady Happy, který jde tedy překvapit své soupeře z této pozice. No a tady zase připravený Skadoodle, přesně v perfektním timingu se otočil a pohlídal všechno v rukou Devila. Já už nechci vidět, že další šílené, pane bože, Devil, přestaň! Devile, už to nedělej! Já, tohle by bylo fakt šílený, kdyby se vyjistlo své soupeře, pane bože. Já už se to ani nechtělo komentovat, prostě už, já už jsem vyřvaný. Jenom počkat, jak to dopadne. A někdo tady v komentářů psal, jestli Devil náhodou nebyl kotva, já jsem si to myslel taky. Devil je kotva teďko. Upřímně jsem si to vždycky myslel taky, ale po dnešku měním názor, protože Devil opravdu předvádí neuvěřitelné výsledky. Teď už to bylo opravdu taky na málem, na tom Forestovi. Málem taky zabil toho předposledního hráče. Nakonec se mu to nepodařilo, takže 9. bod podání Cloud9 a my tady asi po 9 kolech vidíme první bod, trošku probuzení Cloud9, kdy, jak jsem už zmiňoval před chvílí, ze stavu 8-2 pro Cloud9 je najednou stav 15-9 pro Envias a přesně se potvrzuje to, co jsme se tady bavili před zápasem, že to přesně bude mít tenhle průběh. Cloud9 do toho vlítnou, naženou pár bodů, ale pak se chytnou Envy a už nedají prostor vůbec Cloud9 a přesně došlo na naše slova, no ale my tady ještě počkáme, protože ještě samozřejmě není po zápase. Nejlepší, co se teď může stát pro Cloud9, že to dotáhne do prodloužení. Teď vidíme nějaký ekodeko na straně francouzských hráčů. Tak uvidíme, jestli si aspoň nějaký gany třeba otáhnou do dalšího kola, nebo jestli zatopí. Konec konců jsou to Envias, jsou teď rozjetí, takže už i to deko by mohli dávat tak, jak jsme na ně zvyklí. Mějí tím bude kola, Apex tady dál nějakým popflashem, snažil se Devilovi nějakým způsobem pomoct.
ale tohle Stevie nakonec přečet na Apexe. O, ale tady Devil opět zase úřadoval, už jsem čekal, že tam přijde druhý frag, nakonec ne, Shroudo zabíjí, Kenyes ale zabíjí Stevieho, Skadoodle vrací, takže už je to jenom Kenyes a Happy proti třem hráčům Cloud9. Vidíme tam nějaký molotovy, protože o Kenny už se ví, že je na CT, uvidíme, jestli bude rotovat, nebo jestli zůstane a počká, jenom než vyprchají molotovy, tak nakonec čeká a my vidíme správně rozhled z hráčů Cloud9, jeden do pekla, jeden pravděpodobně bude teďka ke schodům, tam už ho vidíme, protože máme X-ray a budou to brát nějak do kříže, já jsem tam nakonec dva v tom konektoru, ale takhle přesně by se to mělo dělat, zablit se, trošku se schovat, nenechávat se vytáhnout a tím pádem si Cloud9 připíšou 10. bod, to už je teďka jistá věc, teď ještě možná Kenyes trošku potrápí a urve tady nějakou ganu, ale tam už to někdo čte z hráčů Cloud9, že by to právě mohl vytáhnout z toho kina. Kenyes správně stahuje a tady už pravděpodobně jediný, co zvládne, tak odníst si Deagla do dalšího kola. Přesně tak, Kenyes ví, že tady toho moc nevymyslí, musel by se mu někdo dostat do aimu. No, ale tady poprava explozí, takže bohužel ani žádný Deagle nebude. To je trošku samozřejmě chybička, ale minimální. Pardon. Každopádně, my tady celujeme tady celý duel za stavu 15-10. Jak už jsem říkal, kdyby se tady Envias podařila tahle ta neskutečná otočka a získali by tuhle druhou mapu pro sebe, tak by tím opravdu mohli Cloudy neskutečně překvapit. Vemte si, že Cloudy hrali na první mapě o třídu výš než jejich soupeři. Ale Envias se dělají úplně to samé zase na té další. Ne, že by byli naprosto jinde, nebo tak, ten zápas je velice vyrovnaný, ale ty klíčové momenty zvládají daleko víc a to se může podepsat na celém výsledku. Další mapou bude Dust 2 a tam se může stát opravdu cokoliv. A i když jsme jim ze začátku tolik nefandili, můžete se podívat na to, jak hrají teď. Máme tady zase dvě AVPčka, Kenyes, Happy. Ti se budou snažit samozřejmě nějak podržet svůj tým. Na druhé straně je to Skadoodle, který s tím hraje úplně perfektně. Ten se mi ho opravdu zase hodně líbí na straně Cloudu. Automatik už není tak rozjetý, jako tomu bylo na předchozích mapách, ale třeba takový Stevie, ten často otevírá. A to může být zase důležitý hráč momentálně v tomhle kole. Určitě, ale první, kdo nakonec otevře tohle kole, bude Devil. Shroud vrací úder právě na zmíněného Devila, tady ale Apex pod palácem úřaduje krásnýma dvouma fragama. Nakonec si na Stevieho, správně si tady smukuje, bude to obcházet. Ten je další fragy. Máme po zápase. Máme po zápase, minimálně po této mapě samozřejmě. My můžete sledovat úplně nahypovanou arénu, která je v Bukurešti, v Dreamhacku, my už tady máme odražíme, protože to je 2-1 komplement, samozřejmě. Samozřejmě je to tak, 2-1 to skončí, ale teď je o to pro koho. Budeme tady mít mapu Dust 2, určitě zůstaňte s námi, jsme rádi, že vás to baví stejně jako nás a doufám, že tady uvidíme zase další kousky třeba od Devila. Devil se tady předvedl neuvěřitelně v tomhle zápase, myslím, že tohle bylo hlavně jeho mapa, samozřejmě předváděl taky neuvěřitelně, jestli to stejný Kenyes hrál celý dobře tým, ale to, co tam předváděl Devil, bylo naprosto neuvěřitelný a ty klače, ještě o tom smoku, jak tam počkal se a dal, to se mě bude bez taky zdát, protože to výborně zahrál, no každopádně, Každě mám jiný sny, ale OK, pojď. No, už jsem toho asi přece schovaný. Každopádně vy s námi určitě zůstaňte, my si dáme tak 50 minutek pauzu a jak už si zmínil, uvidíme se na třetí mapě Dedos 2, která rozhodne, kdo půjde do finále a kdo se s Tunanem rozloučí. Exclusive Black Equalizer brightens dark scenes without overexposing bright areas. Use the S-switch to quickly access the setting and switch between save modes. Adjust the angle effortlessly for maximum comfort.
Vítejte zpátky, dámy a pánové, u třetí mapy mezi americkým týmem Cloud9 a francouzskými Envy. Viděli jsme tady první mapu podání Cloud9, teď jsme viděli velice dobrý miráž právě na straně Envy, i když Cloud9 velice dobře tahali na tom začátek, dokonce to bylo 8-2, až nakonec jsme se dostali na 15-8 právě na stranu Envy. My se teďka přesuneme do třetí mapy, která bude Dust2. Já upřímně si tady netroufám říct, kdo by mohl vyhrát. Na začátku jsem favorizoval Envy, ale samozřejmě v jaké pohodě hrajou Cloud9 je až neuvěřitelný, takže já si myslím, že Envy nakonec dopadnou a vyhrají. Je to tak, já jsem hodně zvědavý, protože si myslím, že Cloud9 tady byli rozjetějším týmem Envy, ale jako by chytili druhý dech, uvidíme, jak to půjde dál, jestli se jim to bude dařit nebo ne. To bude záviset zase na těch prvních kolech. Je to Dust 2, nejstarší mapa, kterou můžeme znát celkově z Counter-Strike už od 1.6. Na trojky dokonce možná. To je i z 1.0, z minus 5 a tak dále, prostě Dust 2 je tady s námi a jsem zvědavý, jak si s tím poradí oba dva celky, protože opravdu tady to bude hodně o aimu, hodně o těch klasičtějších věcech, tady nejde moc ani vymýšlet nějaké taktiky nebo tak, vy tam máte prakticky 4-5 stylů, které ale často aplikujete dokola. Vy buď jedete nějaký mid to B, můžete tam mít přes short, občas vytahujete nějaký ten long a na to se adaptují prostě ty taktiky dost podobně. Tam jde vysloveně spíš o nějaký ten open až potom něco aplikovat. Máš pravdu, ale ta dvojka je natolik univerzální mapa a už je tak dlouhá, že se tam neustále vyvíjí věci. Já měl jsem taky pocit jeden moment, že už se nedá vymyslet nic víc na té dvojce, ale za těch 10 let, co Counter-Strike sleduju a hraju, jsem zjistil, že furt tam jde vymýšlet nové a nové věci a záleží vždycky jenom na přístupu toho týmu, jak moc bude trénovat a jak moc se na tou mapu bude zamýšlet a co tam bude vymýšlet novýho a jak moc bude inovovat. No ale my můžeme jít do pistolkového kola, my víme opět agresivní hru od hráčů Envy, jednoho ve spodních, druhý za fireboxem na středu. Apex si tady drží docela aktivně ten long, jde na jedničky tak, jak je umí nejlíp, ale tam mu zatím nikdo z Cloud9 nevychází. Možná už jste tam s ním viděli, Kenny se tady vytaží na schodech a můžeme vidět opravdu hodně aktivně braný a vytažený pistolkový kolo právě z tohoto francouzského celku, ale Cloud9 na to reagují, nevím, jestli to je byla taktika už od začátku, nebo jestli teďka jenom reagují na to, že viděli někoho vytaženého, ale hrajou to taky dost zataženě, takže ale tady Kenny je až hodně sebevědomě, si vytahoval ten střed, automatikově dal na 60 deltu nebo na 58, takže tam aspoň nějaký ten hit hodil, Apex zatím stáhnul právě tady k autu. A bude tady určitě někým supportovaným, tím někdo bude Kenyes, kdo tady za barelama se bude snažit něco. Ale tady Apex krásná druhá lava, přijde třetí, nakonec ne. Scuttle nothing, každý po jednom fragu, takže to máme 3-3, ale tam Devil docela nebezpečně pouštěl toho smoku. Happy tady na shortu se bude ještě snažit zabít Plantera, to se nakonec nepovedlo, takže bomba nám tíká. No ale Happy nakonec si to vytáhl, zabít Scuttle, Devil po jednom fragu a už je to jenom na Nothingovi, který tady na longu, ale dává krásnou lavu Happy mu, ještě možná přidá další frag, ale tady už mu jde dozad a to je velká škoda, že mu šel Devil dozad, protože tam tu situaci ještě mohl uhrát. Nakonec to dopadlo vítězně pro Envy a první kolo si na svou stranu připisují tento francouzský celek. Přesně tak, což je určitě zase konečně dobrá zpráva pro Envy, protože Cloudi první tři pistol roundy, které jsme mohli v těchto duelech vidět, vyhráli úplně precizně 5-0. No a teď už konečně i Envy dokáží jednou za čas nějaké takovéhle to kolo získat pro sebe. A to je pár bodů zadarmo, takzvaně. Tenhle ty první pistolkové kolo opravdu rozhodnou aspoň částečně o tom, jak se bude vyvíjet ten zápas od začátku. No ale nic to neznamená. Uvidíme, jak se bude hrát Cloud9 potom s nějakým tím nákupem, i když už teď tady vidíme dvojici AKček, což je dost zajímavý a dost agresivní nákup. Je, ale na druhou stranu, když je do toho forsu, ty peníze tam byly, je tam hlavně i plant, tak ne, že by to bylo úplně něco tak hrozně neobvyklýho. NBK tady otvírá kolo, Happy se k němu ještě přidává, jediný, kdo byl schopný zareagovat, byl zatím Shroud, který tady ještě pouští nějaký full outy na ten CT spawn. Vidíme, že se zatahuje do těch spodních kát, ale tam už ho někdo atakuje právě ze schodů, je tam čupnutej, tam by možná ho mohl Shroud najít, pokud to půjde na ty schody, na ten firebox, ale krásnou hlavou na Kennyse zabíjí. Na tom středu právě, takže máme najednou stav vyrovnaný. A teď uvidíme, co Happy tady z P90. Včera se to tady v chatu hodně řešilo, že to je hrozná zbraň. My jsme to tady trošku argumentovali, že na profi úrovni to rozhodně není a právě proti EQDeku se může vyplatit, ale to se teď bohužel nepotvrdilo. Scuttle zabíjí Happy a teď už to bude jenom na Apexovi, který si sám drží ten háčkový plant, ale zabíjí a krásnou druhou hlavu ještě na Shrouda. Takže už to bude jenom na Nothingovi, který proti Devilovi Apexovi má AKčko. Teď se bere pravděpodobně i bombu, co nevidět. A teď neví o druhým hráči.
hráče, který bude sedět, spawnování nebude potřeba, protože Apex ho z plentu zabíjí a vidíme tady druhé podání, druhé kolo podání NVAS a bohužel tenhle Force zumákačkama nakonec nevyšel. Je to tak a mám za to, že zrovna Apex podržel svůj tým docela precizními fragy, které tady vlastně našel na shortu. Máme tady dvě hlavy a potom ještě ukončil vlastně život toho posledního hráče. Nějaký větší bodový, nebo ne bodový, ale spíše fragový nárost můžeme sledovat hlavně právě u něj a také Devil tam má docela pěkně nafragováno, tuším. Každopádně my teď sledujeme Happyho, který bude zase vytaženější na shortu, nepustí tam nikoho ani z close pozice. Musí si dát pozor, protože soupeři samozřejmě jedou nějaké to eko, ve kterém můžou být nebezpeční právě v takovýchhle situacích, pokud nebudete trefovat precizně a nebudete rychlejší. Happy se trošku po tom shortu vytahuje dál, snaží si získat nějakou informaci, no ale tu zatím nemůže najít, protože Cloud9 jsou poměrně zatažení. Sice někdo v katech běhá, ale úplně na druhé straně na Bčku, to by si zase naopak měl hlídat NBK tuším, který tam bude někde schovaný vzadu. Pravděpodobně ano, my tady vidíme Nothinga, který se snaží trošku na sebe natáhnout něco na tom Bčku, to se mu zatím nepovedlo, ale my tady vidíme Kennyho, který krásným Hčkem automatiku na 12, na 43 a tady bude supportovaný Apex, mal Shroud, dvě hlavy, Zdíklen tady ukazuje tento kanadský ostrostřelec, čeho je schopný, no a teď už to bude jenom na Epim, aby zastavil ten útok, 23-3, nepovedlo se žádnou gunu sebrat americkým hráčům, jediný Deagle na straně Shrouda, takže tam to nebudou mít vůbec nic jednoduchého, o to víc nadá s glokama proti AKčku nebo MC samozřejmě, to je prakticky bez šance, aby se urval nějaký ten gun. Tady bude se hodně záležet na Harry Shrouda, který, jak dobře můžete vidět, dva to vytahuje a Shroud je supportovaný vzadu velice správně, aby se snažil urvat nějakou tu hlavu, ale prvním, kdo zraguje, je Devil, ale Shroud už s třetí hlavou v tomto kole zabíjí Happyho, takže uvidíme, jestli nakonec ještě tohle dotáhnou do vítězního konce. Skadudle ještě navíc sebral M-ku, ale Devil is back, yep. Devil je zpátky, krásný dvě hlavy a díky tomu NVS si můžou připsat třetí bod a nakonec zvládli i tohle z toho eko, který ale musíme říct, že Shroud velice zkomplikoval těmto francouzským hráčům a pojďme se podívat tady, krásně, krásný dvě hlavy a teď uvidíme ještě tu třetí na ten plen, opravdu nádherný jedničky od Shrouda. No. To je jediné, co se dá dělat v takové situaci prakticky, vy musíte mít precizní aim, musíte trefovat to, co můžete v nejrychlejší možný okamžik. No ale Cloud9 se to nepodařilo, NVS zase vedou 3-0 a teprve teď přichází velká agrese, Apex tady skočil někdo na hlavu a on o něm vůbec neví, přesně tak, Stevie se mu dostal dozad, ten také nereagoval úplně včas, každopádně ty fragy se tradenul aspoň navzájem, Kennys přidává frag na Stevieho, který se tam právě po Kennysovi docela dlouho vozil, pardon, po Apexovi, no ale teď už vidíme další situaci na shortu, vytažený hráč Cloud9 bude muset stahovat, protože tam před sebou má AWPčkaře, Automatic je právě tím hráčem, který tam dělá nějaký ten bordel, no a Devil se mu zase agresivně dostal dozad, to je docela zajímavé, není úplně obvyklé, aby se Devil takhle přes byt vytáhnul a to bude stát Automatika život, stejně tak Kennys nachází Shrouda, no a posledním hráčem na dlouhé schedule a ten už tam také není, takže perfektní práce, NVAS tady chopili vedení 4-0, je vidět, že to opravdu rozjetí a jak jsem říkal, ta druhá mapa je mohla neskutečně dostat zase do té chutě hrát. Určitě. Já bych tady vyzvedl hru Devila, který už asi tak po čtvrtý, po pátý na tomhle turnaji jsme ho mohli vidět velice agresivně i za ty CTčka vytáhnout a dostat se někomu dozad. Viděli jsme to i myslím na Kečitečka právě proti Cloud9, kdy tam dozadu do toho mainu dal krásný dvě hlavy. Teď se mu to podařilo opět vidět na něm to sebevědomí, že se nebojí tahat, je hladový po těch fragách a velice dobře čte tu hru, dokáže do těch zad se dostat jednoho, dva urvat a tím velice, velice usnadnit práci svým spoluhráčům. Takže to si bych chtěl velice vyzvednout, až mě opravdu překvapuje jeho výsledky na tomhle turnaji. Opravdu zahrál zatím velice dobrý turnaj, zatím podle mě jeden z nejlepších, co jsem měl možnost toho sledovat. No ale my se můžeme vrátit zpátky do zápasu, opět tam vidíme nějaký eko deko, je tam jedna ČZ a jeden tech, takže tam uvidíme, jestli vůbec něco s ním předou. Vidíme, že tam lítají nějaký smoky, takže tohle bude Ačko. Tady ještě někdo se zaznít ze středu, byl to Nothing, který padá pod Devilem, ale Kenny tady dostává nebezpečný flash a ještě hity dokonce, takže Shroud ho zabíjí, ale je tady Apex s Happym, takže tam možná se stihne plentnout, možná, ale asi ne, protože Apex už to tahá, Devil nakonec ještě zabíjí, no a plentnout se nestihne, protože Automatic tady jde poslední z longu, o něm samozřejmě hráči neví, takže ještě by mohli tady udělat nějakou neplechu, jedna, nakonec to bude jenom jedna, jeden fráka a vidíme čtvrté kolo, páté kolo v podání francouzských NVAS. Přesně tak, NVAS tady ve vedení 5-0, zatím si drží tu jistotu po vyhraném pistolkovém kole, vy můžete sledovat zase záběry z celé haly, která panuje na DreamHacku v Bukurešti.
hřišti, kde hráči bojují o krásných 100 000 amerických dolarů, což je sen každého pokrového hráče a samozřejmě hráčů hráčů Counter-Strike Global Offensive. Opravdu ty prize pooly se pěkně zvedly, 100 000 už je běžná věc a prakticky majory tam mají úplně jiné dotace a jde to do šílených čísel. To je zase další věc, která může hodně podpořit vlastně celkově CSKaři a zviditelnění tohoto e-sportu po celém světě. Automatic, ale jako první otevírá, to je to, co nás zajímá. Jako první tam dával frak NBK, na druhou stranu Nothing zase nachází právě tohoto hráče, situace 3-3. Hráči Cloud9 dobili Bčkový plant, ale pouze ve dvou budou bránit, což ještě není úplně ideální. Tady sice mají Shrouda v katech, no ale ten by se měl za chvilku přesunout k plantu, jinak tady může být popraven, protože dva hráči budou z obou dvou stran. Pěkné kleště, které tady předvádí NBS, ale Kennis netrefuje, Shroud toho využívá. Dával frak na Apex, se nakonec Kennis dokázal napravit svoji chybu, ale stál to jeho kolegu život. Teď situace 2-2. Kennis s málo životy bude pokračovat skrz katy, bombou štíká poměrně rychle Happy, mezi tím zabil Nothinga, Skadulu jako poslední hráč. Zkouší něco, jim se také netrefuje, Kennis zase napravil tu chybu, kterou udělal v katech a to znamená další bod pro NVS. Perfektní práce. My teď budeme samozřejmě chvilinku na kameře, protože jsme páni a vím, že se vás baví na nás koukat. Já se omlouvám za svoji delší košili, zase se na to hodím sáčko. Ale co je základ? Pojď je NVS tady jedou perfektně. 6-0, no a hrajou prostě úplně něco jiného, než to bylo na první mapě Cash. Tam jednoznačně Cloudi dělali úplně to samé. Ty jeli jako jeden stroj, byli o třídu vejš, ale tady Cloudi zatím nenašli recept na to, jak NVS urvat bot. Je to tak, a tam jsme viděli dobrou i špatnou hru od Kennise, měl tam nějaký misi v těch spodních a jak si sám dobře podotkl, jeho spoluhráči to stálo život. Nakonec se napravil na tom Bčku a teď Egeny, už o něm mluvíme, otevírá další kolo na Nothinga, teď to tam někdo pušuje do smoku, ale neví o Happym. No a nakonec z toho máme hned situaci 5v2, ještě tady nebezpečný Ečko od Apexe, teď tady nakonec nezabíjí Shrouda, a i Skarudl každý po jednom pragu, takže nakonec 3v2, tohle ještě hratelný, i když Shroud jenom na 4 životech, teď tam Skarudl neví o jednom z protihráče, který je přímo za krabicí na plentu a Skarudl tady dobře čte, bude vědět, že bude někdo dozad, ale tady Happy si dobře počkal, Skarudl tady nebude. Nakonec nevím, jestli bude čekat nebo nebude, že bude někdo dozad, protože je to 1v2, minuta do konce a tam správně, nevím, kdo to je, jestli to je Devil nebo NVK na tom longu, ale správně to nepušuje, zůstal stát těch katech, na tom longu, takže se nechal vytáhnout a nedal možnost Skarudlemu do situace 1v1, kterou by mohl vyhrát. Bombu nakonec sebral, teď uvidíme určitě i plant. No a Skarudl má jediný problém, a to, že neví, odkud jeho protivníci půjdou. Můžou teďka prakticky odkudkoliv, ať už ze shortu, z longu nebo z CT. Takže teď už vidí, jestli nějaký kleče. To je škoda toho misu. NVK tuhle situaci zvládl mnohem líp. Dává hlavu Skarudlevu a si neurčejí defuznou sebrat AWPčko. A ne, rada pro nové hráče, když máte AWPčko, nemisujte, protože jinak to nefunguje. Máte tady 7-0, NVS zase v pohodě defuzují a jdou dál. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, protože opravdu už by měli zase zabrat i hráči za celé Cloud9, jinak nechají své soupeře hodně odskočit a dostat se zase do takovéto velké pohody, ve které se původně nacházeli oni. No to je přesně ono. Začne zápas, vy hrajete, cítíte jasnou převahu nad svým soupeřem, říkáte si, to bude dobrý, tady jim dáme 2-0 na totální klepec, na shledanou. Potom začne druhá mapa, vy tam berete 7-0 a říkáte si, já jsem to říkal, to bude úplně easy. A najednou je to 15-7 a úplně, what the hell, cože, kdo to je debil? No a máte tady další mapu, na té zase se to přeleje úplně k vašim soupeřům. Ti už vedou 7-0 a teď pomalu jistě si říkáte, pane bože, já snad vypadnu z turné. A to je přesně to, co prostě hráče může trápit. My tady vidíme taktickou pauzu a to z jediného důvodu, a to, že prostě Cloud9 nevědí, co mají dělat se svým soupeřem. A tam to velice dobře se drží ty planty a myslím si, že se dobře dávají dvojičky, nebo se tam dobře supportují. Bylo tam velice dobře se tam ukazovala občas ta týmová hra, kdy díky tomu, že jeden ze spoluhráčů NVS nebo s tým NVS dobře flashoval druhému svému kolegovi, tak byl schopen utáhnout třeba první dva fragy, ten open fragy, které jsou velice důležitý, získat. Vidíme Kennyho, který s tou APčkem, když tam pár misů měl, tak ty důležitý kola, kde to bylo třeba 1v2, nebo naopak retakeovali bombu, potřebovali to defuznout, tak nemysnul, čímž samozřejmě dává výhodu svému týmu, takže ty konzistentní výkony tam jsou. Už nevidíme tolik Devila, jako třeba v předešlý mapě, ale o to víc, když se tady podíváme na statistiku hráčů, Happy
byl úplně ještě asi 4 kola zpátky, byl úplně dole, teď vede tabulku NVA s 9 fragy, hned za ním je Apex a Devil s 8 fragama, Ken je 7, NBK 3 fragy, na straně Cloud9 vede tabulku Shroud, hlavně díky skvělé práci s Deaglem, kterou převedl ty 3 hlavy, které jsme mohli vidět pár kol zpátky. Hned za ním je Skadoodle se 4 fragy, Nothing 3, Automatic 2 a Stevie 1, trošku překvapení, Stevie jenom 1 frag, taky možná proto i NVA s vedou, ano, pardon, 7-0, protože tenhle 20-letý talent z Ameriky opravdu má výborný aim a pokud to nepadá, tak to jde hodně, hodně znát na tom týmu. Každopádně stav je 7-0, ale to neznamená, že máme po zápase, mohli jsme to vidět samozřejmě na té druhé mapě, kde byla prakticky totožná situace u Cloud9 a viděli jsme, jak to dopadlo. Takže určitě ještě nezatracujme americký tým a pojďme zpátky do zápasu. Určitě ne, tady není proč zatracovat, Cloudy jsou nebezpeční a určitě se jsou schopni zase nakopnout, ale jde o to, aby to začali dělat právě teď a tady máme kolo 8. NVAS už vedou opravdu 7-0 a je to velice nepříjemné, protože NVAS si tady zatím ty kola drželi dost jistě. Stevie ale říká ne, Kenies už také leží na zemi, teď to vypadá docela dobře pro Cloudy. Ti se dostávají přes dlouho a zároveň přes short káčkovému plentu, který dost pravděpodobně obsadí a ten retake bude velice složitý pro zbývající 3 hráče. Uvidíme, jestli tam Devil někoho zastřelí, nezastřelí, nikoho nenajde, pouze Nothing trošku rozhitován. Hráči NVAS ale se ještě nezdávají, stavují se pomalu a jistě k shortu, takže tady bude pokus o ten retake. Samozřejmě reálný je, hraje se to daleko lépe než z druhé strany, ale ta bomba už poměrně rychle tiká, hráči se nikam neženou, takže to vypadá spíše na nějaké ty exit fragy v poradní NVAS. Uvidíme, jestli se jim podaří nebo ne. Samozřejmě hráči Cloud9 potřebují tenhle ten bod, tak nemají proč riskovat, proč opouštět plentoviště, hantit své soupeře. Naopak oni sami budou rádi, když si své zbraně sejvnou do dalších kol. Určitě. Nevím přesně, jak je NVAS na tom ekonomicky, ale teď jsme mohli vidět, že Shroud zabíje PO, což není úplně ideální, ale to, co samozřejmě rádi vidíme, je, že Cloud9 se pomalu začínají probouzet. Uvidíme v dalších kolech, jestli na této vlně zůstanou, na této vítězné vlně, anebo jestli NVAS hodí stopku a zastaví tohle probouzení. Uvidíme, tohle bylo velice dobrý kolo. Já myslím, že tam správně zvolili, že nakonec ten retake nešli hráči a spíš se snažili nějaký exit fragy, protože i když těch peněz máte dost, NVAS mají, tak Cloud9 na tom tak dobře nejsou a tam ty gany určitě bylo záměrně, že by stáhli o ně, ale to se nepovedlo. Peněz není nikdy dost. Peněz není nikdy dost, přesně tak. Ani v TS-ku ne. No, ale my tady vidíme právě úvodní pick na longu, který se nakonec povedl Kenu s tím, jak už jsem zmínil před chvíli, to moc nepadá. Automatik se tady snaží rychle dobít to Bčko, jíme tady flashe, ale který neflashli jen výkého z toho důvodu právě zabíjí Automatika. Nothing jediným, kdo dokáže trošku odpovědět, teď už je Skadoodle, takže 3v2. No a bude to na Kenu Happy a Apexovi, aby se postarali o ten retake, který bude malých následujících okamžik bude právě ho uvidíme. No a teď sledujeme Skadoodla. Ten bude bránit a hlavně jeho kolega Shroud, ten se za chvilku bude muset rychle otáčet po té trojice hráčů, NVA se někam rychle vydá. Skadoodle se tady chvilinku grilloval, nakonec se stáhl dozadu, takže ještě v pohodě přežije. Musí se pozorovat, aby se tam potom ohně neprocházelo moc dlouho, to může jenom Devil. Kenes tady trefuje Skadoodla, Shroud na zpátek, takže pořád situace, která ještě může být hratelná pro Cloud9. No tady přichází Defuse, jestli dobře vidím, od NVA a tady tedy to kolo půjde v jejich prospěch, to už je 8-1 a velká škoda pro Cloudy. Oni sice neměli úplně nejlepší možnou výchozí pozici, ale to Bčko se dá i ve dvou hráčích proti třem pokryt, pokud máte dobrou pozici a pokud vám to vyjde podle plánu, protože opravdu Bčko i Pence retakeuje Counter-Strike velice špatně. Tam je škoda toho misu Sorulio, on tam dostal molotov přímo pod nohy, ale dokázal se ještě dostat do zádu, takže ho nehitoval ten molotov, nebo že on tam nepálil. Na druhou stranu Kenny mu tam dal neuvěřitelnou hlavu. No a pojďme zpátky, tady už vidíme rychlý push na longu. Shroud už se dostal do té vany, do toho pitu, takže ten tam pravděpodobně zůstane, jestli to nepůjdou opravdu agresivně hráči Cloud9. Zatím to trošku zbrzdil, ale už tam vidíme dva, že už jsou na blízko, tak nakonec to půjdou agresivně. Stevie konečně se probral, dává frak. Druhý tohle, ale no zoom od Kennyho, nakonec včera ho nachytal, Happy, automatik, každý jeden po fragu, takže teď už je to 3-2, bombu právě nikdo vzal, ne, ještě furt nám leží bomba a teď Devil ve svým oblíbeným smoku,
Oh, teď už jsem myslel, že už ho zabil. Nakonec Automatika ještě dodělal, ale to už bylo všechno, co v tomhle kole zvládl. A vidíme první přetahanou okola po dlouhé době, kdy Cloud9 z tohle kola vyšli vítězně. A já doufám, že se trošku najedou na tu vítěznou vlnu a že ten zápas ještě trošku dramatizujou. Tam docela zajímavý banner, který byl mezi diváky, a to něco ve stylu něco Phantom. Něco Phantom. A někdo nemá rád Phantoma. A chápeme proč, protože opravdu to byla zase kauza, která se řešila v CSku globálně, i přesto, že třeba nesledujete youtubery, nesledujete streamery a podobně, tak o tom musíte trošku vědět. Zase další věc, která trošku pohnula světem CSGO, no ale to nás teď trápit nemusí, protože my sledujeme pro gamingový zápas a tady gamblíme. V tom, přesně tak, tady samozřejmě si můžete vsadit na určitých sázkovkách, ale jde čistě o skiny a snad ne o nějaké baráky. No, my sledujeme kolo 11. Envias tedy tady nemají dobrý nákup, budou zkoušet nějaký to deko. Každopádně, na druhé straně je to plný nákup. Nothing, Shroud, stejně tak Automatic, Stevie mají AKčka. Skadoodle klasicky se svým AWPčkem bude zkoušet něco vymyslet, bude zkoušet najít ten první úvodní frak, který by otevřel cestu na jeden z plentů a uvidíme, kde to bude. Apex tady docela agresivní, na tom shortu se nakonec rozhodl stáhnout pod tím žárem molotovu, který tam na něj padl z druhé strany. Ještě přemýšlím, že by se chvilinku prošel, ne, zbytečně by si sundával životy dolů, to můžou zkoušet papíři úplně někde jinde. Každopádně, teďkon nás zajímá, co bude dělat Cloud9, ti vypadají, že se rozhodli pro Ačkový plán, vzhledem k tomu, že tři hráči zase připraveni na dlouhé, a to nemusí být vůbec špatné, pokud tam nebudou padat rychlé hlavy Deagly, které Envias umí dávat, no a teď Apex nedává, Shroud se Steamem, tedy dva fragy na druhou stranu, Envias tady už drží pouze v jednom hráči, protože NBK je posledním přeživším po této čistce, která proběhla ze strany Cloud9. No a tohle to asi stačí nebude, ještě tady dokázal ustřet Automatika, ale tak, byl rád, že vůbec ten frag dal na poslední chvilku, zkouší tady nějaký prefire, Wallhack bohužel nefunguje, takže se dáme do dalšího kola. Ale aspoň tu hezkou hlavu na ten CT spawn, dobře to tam ještě poušel do těch vrat na tom středu, ale samozřejmě proti AKčku, kdy to pustíte, nemáte moc šance. Takže třetí kolo, podání Cloud9. No a já jsem zvědavej, co si teďka pro ně přichystali Envias, budu tam mít pravděpodobně, ne, nebudu mít nákup, nemají nákup, tak to bude až v dalším kole. Ale tady vidíme push long ve třech lidech, dokonce možná ve čtyřech. Ok, a kde se konečně od Envias v nějakém tom eku? No, vidíme, že Skadoodle se tady na něj čeká, ale misuje, tohle není úplně obvyklý, až jsem viděl u Skadoodleho, možná to zaplatí, ale díky bohu tam má další dva spoluhráče s AKčkem, který to tam vyčistili, jako jmenovat, že to byl Shroud. Byl to Shroud, to byl dokonce 4 fragy dokonce. Znáte takové ty kola, kde vlastně týmy stojí a čekají na to, co se bude dít z druhé strany, tak to je přesně ono. Kvůli tady těm situacím musíte pořád hlídat long, musíte si hlídat takovéhle pozice a klidně 30 sekund jenom stát na místě, protože to může přijít a zrovna teď to zkusil Envias. Envias to nevyšlo, protože hráči připravení disciplinovaně, jenom potřebuje své soupeře, je to jednoduché. Tam prakticky kdo by šel, tak šel jak na jacka, tam prostě nebylo kam jít. A všechno hlavy, to je neuvěřitelné, jak kdyby měl aimbot. Tak samozřejmě ten aim už musí být precizní na takovéhle úrovni. Samozřejmě žádním. Samozřejmě beru tvůj vtip, ale... No my pokračujeme v kole 13. 8-4 pro Envias, Cloud9 se ale konečně trošku schopili a pořád hrají, pořád se snaží bojovat, oni musí, protože teď jde o všechno. Je to BO3 série, ve které momentálně jak Cloud, tak Envias urvali jednu mapu, no a právě na DAS 2 se bude rozhodovat. Envias naskočili perfektně za stavu 7-0, tady totálně dominovali proti svému soupeři, no ale Cloudu se v posledních kolech daří a hlavně to jedno kolo, které získali Envias navíc, po tom 7. neboli 8. tak samozřejmě urvali jen tak. To se zase musíme říct, že opravdu Cloud9, jako kdyby se probrali, nevypadá to s nimi vůbec špatně, uvidíme, jak tomu bude v kole 13, protože teď už tři hráči na shortu opět budou zkoušet něco u Ačka. Uvidíme, jestli tam někdo bude připraven nebo ne, Envias jsou spíše roztažení trošku dál, pod shortem je připravený Happy, ten ale nemá zatím co dělat, no a tohle to by mělo Cloudu být úplně bez problémů, minimálně co se týče takeu plantu. Uvidíme, jak tomu opravdu bude, první molotový, první granáty padají, právě na ten side Kenny, tady má velké problémy, ten je rád, že vůbec může někam vidět. Teď ale netrefuje svoji první ránu, Apex napravuje tu jeho chybu na Steamem, Skadoodle na zpátek se svojí pistolkou nachází Apexe, teď konečně dokonce hlavu na Kenyese, Happy tady v docela zajímavé pozice, může překvapit své soupeře, hlavičky by tam mohl vidět, ale Automatic mezi tím řeší Devla na midu, NBK na druhou stranu, Happy už našel aspoň Nothing, ale to stačit nebude, Nothing sice Manic jakože není nic, ale v té hře určitě je, Shroud, Skadoodle, dva hráči, kteří budou bránit dobré pozice a Skadoodle
Cloudu už nedovolí se poslednímu soupeři něco udělat. Cloudům se opravdu teď ten útok daří a hrají ho precizně, hrají ho perfektně. Neviděli jsou zase zpátky v zápase a velice dobře tam, jestli nevím, byl to právě určitě to byl Skarudla, nevím, jestli 2 nebo 3 kily dal. A jedno s pistolkou a, jo, a byly to 3 kily. 2 s HP, jedno s nějakým P250 nebo co to bylo. Ale každopádně velice dobře, že i tenhle ten sniper se konečně ukazuje. Vystřeluje ruky, samozřejmě měl tam i dobrý momenty na catchy a hrál stabilně, ale jsou občas mapy, kdy dává neuvěřitelné věci. No a my tady vidíme nějaký postupný dobývání Ačka, jenom jeden z hráčů Cloud9 si drží na Bčku, jenom aby asi nevytahovali. Teď uvidíme, že tam se pomalu listě Stevie snaží dostat na ten střed, tak nakonec to stál, jenom se koukl, dal nějaký informace, kdyby náhodou někoho viděl, ale podle mě hráči Cloud9 si moc dobře vědomí, že tady bude nějaký eko-deko na straně NVAS, takže nezbytečně to vytahovat, je to jedno z nejhorších, co můžete udělat proti eko-deku, hned je pushovat, nevíte, jestli nejsou protější tým nastakovaní třeba na jenom na jednom plentu, jo, nebo jestli nejsou nějak zdvojený, strojený, takže tam je zbytečný jim tak dávat větší možnost. Ale teď už zahlí, RPK už zahlí minimálně jednoho hráče na tom midu. Devil už tady slyší, že budou skat, takže tady už to učekoluje. Stevie, Devil, každý po fragu, na ping, RPK a pojď, ještě dá další hlavu, nakonec ne, takže už je to jenom na Apexovi a na Kennisovi. Situace 3v2, my tady uvidíme za pár okamžiků tíkat bombu a já jsem jenom zvědavý, jestli Kenny urve nějaký ještě gun, nebo jestli se bude čekat jenom na nějaký, a on to asi půjde, je tady těžko říct, dvě fusky nemá, samozřejmě to, že by to vyhrál je velmi malá pro... OK, beru zpátky, Apex je proti, Duffy zabíjí na Finga, takže teď je to situace 2v2 a ještě to rozhodně hratelný je, i když jsem teda jim na začátku vůbec nevěřil, když jsem měl defuze. Tak nakonec to dopadlo, tak jak jsem úvodně očekával, ještě, i když to Apex ještě trošku zdramatizoval těch katek. Každopádně tohle vůbec nebylo špatný jako deko. Myslím si, že to nezahráli vůbec špatně, dobře to tam zahrál Devil, který tam byl nahoře na krabici bůsnutej a držel si právě ty kata, který vybíhali. Jedno tam, a tady vidíme rychlo pálku od Stevieho. Tam už to ujak, dějte se, jak je zastavil hráč NVAS. Sice nedal jediný hit, ale zastavil je a tím hodně zbrzdil to držení toho Bčka. Tady Happy opět zase vytahuje, podobně jak Apex, ale dostává tady od Stevieho. Stevie se začíná probírat, Shroud hlavu na Kennise. No a máme tady situaci 5v3. Uvidíme, co s tím NVAS zvládnou udělat. Opravdu po tom zisku 7 kol prakticky nic neudělali. Najednou tady začali Cloudi dělat úplně jednoduchou práci, eliminovali své soupeře jednoho po druhém a postupně se dostávali na plenty, které už nemohli NVAS nějak retakeovat. Jednou se jim to podařilo, což znamená ten 8. bod na jejich straně. No ale Cloudi 6 kol v řadě úplně bez problémů a podívejte se na ten další možný, protože právě teď tady padá ještě Apex pod palbou Stevieho. Devil na druhou stranu zkoušel také něco vymyslet, ale vůbec nic to nebude stačit. Všichni hráči z Cloud9 přežívají. No a to znamená tedy stav 8-7, což je pěkná otočka na zpátek a pořád hratelná situace pro oba dva celky. Myslím si, že teď to bude velké drama až do konce. Vůbec bych se ani nedivil, kdyby tady bylo prodloužení, protože opravdu tenhle ten duel nám ho může nabídnout. Můžete vidět neskutečné věci. Určitě chceme vidět skóre 34-31, což už jsme tady jednou měli, ale doufám, že my uvidíme trošku lepší, třeba 50. Dobře, samozřejmě v pohodě, když to bude v jednom ve dvou prodloužení končík, tak se zlobit také nebudeme, ale chceme vidět drama až do konce, protože od toho, co CSGO je, to je to, co nám nabízíte vlastně do krásnou podívanou, stejně tak jako hráči, které můžete sledovat. Můžete vlastně vidět své oblíbené svěřence, samozřejmě hráči nebo spíše diváci, kteří jsou přímo na eventu, se na ně můžou koukat úplně zblízka, mlátit je tam do kabinky nebo cokoliv jiného. No ale teď nás čeká ta druhá polovina, pistolky a opět. Budou lepší Cloudi jako ve většině případů, anebo se to NVAS podaří srovnat 3-3 ve vyhraných pistol roundech, což by jim hodně pomohlo zase s nějakými těmi úvodními body. Vzhledem k tomu, že NVAS jsou jedním z nejlepších pistolkovým týmem na světě, tak bych klidně si tady tipnul právě na ně. Na druhou stranu, jak jsi podotýkal předtím, tak na zbylých mapách byly vítěznější ve většině případech právě Cloud9, tak pojďme se podívat do toho kola, jak to nakonec dopadne. Vidíme tady nějakou rychlejší
nějaký, no tak nakonec se zpomalili, ale to Bčko rozhodně šli. Minimálně 4 hráči a dokonce 5 jsou tam, to se omlouvám, pardon. Stevie tady ze zahrady s USPčkem, tady bude čekat, od NBK je přes celý kata, tady už je vidět, správně už vybíhají hráči. Hráči Envias na ten Bčkej plan, už je prakticky úplně volný. Automatic se tady snaží ještě dát nějaký hity, ale se mu to nedaří. Jenom možná trošku Apex se dal. Happy se tady snaží držet ty katala. Automatic i na fin, každý po fragu, takže máme najednou si zase 4v3, bomba nám už tíká. No a uvidíme, jak Automatic tady, nakonec se to skadudla, ještě druhým fragem. A už je to jenom NBK, který tady zůstal s náma. Tohle byl skvělý retake od Cloud9. Je to tak, sice hráči málo životu, ale to vůbec nic neznamená, mají posilovaná své vesty, mají depříznutou bombu, budou mít hodně fragu, takže i nějakou tu dobrou ekonomiku. Snad tady nenakoupí jak něco jako 4M4, což už jsme tady vidět mohli, no ale stát se může opravdu cokoliv. Co to znamená? Cloudi tedy stahují, Envias budou mít trošku problém, a to z jediného důvodu, a to, že oni momentálně nebudou mít tak dobrý nákup, bude tady dost pravděpodobně čekačka až, wow, oni položili bombu a nečekají. Je to trošku taky pro mě překvapení. Co není, co dneska není překvapení, hlavně třeba takový devil. Každopádně Envias tedy volí nějaký ten mírný force, nebo docela silný force, hnedka v tom dalším kole po položené bombě za stavu 8-8 to by je mohlo stát zbytečně celou hru, protože tady ztratí třeba dvě kola zadarmo prakticky, ale samozřejmě můžou také kolo získat a hodně se nakopnout do toho v tomto duelu, uvidíme. Může to být velké překvapení pro Cloudy, Cloudy jsou roztažení po mobě, snaží se získat nějakou tu informaci, ale Envias připravení v pěti na tom shortu nějak vytáhnout právě plant a obsadit si ho z těch close pozic, což by jim úplně vyhovovalo. Teď už padají první smoky, první flashe, samozřejmě hráčům Cloudu musí instantně dojít, o co tady jde. Skadoodle tady hází také nějaké counter flashe, counter smoky, se kterými se bude moci bránit na té dlouhé, no ale Nothing připravený, překvapuje, jak kdyby tady nebyl. Z druhé strany Shroud a Nothing tedy dva rychlé fragy, hodně rozhitovaný soupeř, ještě Pokeball, který tam Nothing hází. Skadoodle ale trefuje hlavu se svojí skalkou, který je na druhou stranu, dokonce Automatic přidá další frag, dva fragy, které budou stačit na to, aby zastavili tento pressure, který od Envias nevyšel, a je velká škoda, že se tady opravdu hráči forcely, protože to je zbytečně ztratí nějaké ty ambice k tomu, aby byli tím vedoucím týmem v tomto duelu, aby si tak nějak hráli v si větší pohodě, to naopak získali Cloud9. Je to tak, docela dobře zahraní. Já jsem jenom zvědavej, co teďka si předvedou něco rychlého, protože má nějaký jako deko, doufám, že jo, protože je to vždycky zajímavější se dívat na rychlý je právě nějaký ty forcy. Tady uvidíme Stevieho ve spodních katech, jak si poradí s touhle situací. Jedno zabíjí, nakonec i druhýho, ale Devil mu nechal jenom na 16 hiltů. Takže tam by mohl už něco zatopit, ale Skadoodle tady dává nohu někomu na tom topinu, jde ještě do smoku. USPčkem přes celý mid, zabíjí, teď ještě vyběhne Stevie třetím fragem, čtvrt. Stevie is back, dámy a pánové, jak jsme ho neviděli za té stranu, tak teď krásně sice jenom proti Eku samozřejmě, ale stejně to byla ta poslední hlava, nebo poslední dvě hlavy byly moc hezký. I to držení v těch spodních, jak tam na něj Devil vyběhl s jedním svým spoluhráčem, velice dobře taky udržel, takže velice dobře, že vidíme tohle obrovského talenta vidět zase zpátky v zápase a uvidíme, co, jak bude, jak si povede právě v Bajorandu, který právě sledujeme. Vemte si, Envias tady vedli 7-0 a zase se to otáčí, to úplně to samé, co jsme hodně nám přiměli, Stevie hodně agresivní, nachází Devila, Apex na zpátek, Nothing mu přišel na pomoc, právě Apex se také posílá k zemi, opět pro Cloudy trošku lepší výchozí pozice, Kenny si bude muset nějak se svým AWPčkem otáčet, stejně tak NBK s Happym, ti mají samozřejmě ve svých rukou AKčko, to by mohlo být trošku silnější proti případnému OMPčku, které tam drží Nothing, no ale Automatic, Shroud, ti jsou úplně nakoupení, stejně tak Skadoodle, který bude se svým AWPčkem dospělý po něj držet spíše něco u Ačka. Uvidíme, jak to bude. Automatik jako první prefiruje ty katy, kde se může nacházet ze soupeřů a také nachází. On to samozřejmě neví, ale pouze nějaké ty hity na NBK. NBK jde agresivně do Nothing. Říká, s AWPčkem to taky půjde. Easy hlava na NBK. To znamená další lepší situace pro Cloudy. Čtyři budou bránit nakonec pouze osamoceného Happyho. No a Happy sice byl chvilinku šťastný a za chvilinku to zase zalomil, protože tam přišel na pomoc jeden z jeho soupeřů. No a to znamená
další bod pro Cloud9 a tohle už je opravdu docela nebezpečné, protože se blížíme k závěru zápasu a tady body získávají právě Cloudi. Cloud9 jsou bez diskuze opět v zápase a nevím, kolik to bylo, 7-0, jestli se nepletu, najednou tady vidíme 11-8, to je prakticky jak přeskopírák situace v minulé mapy. A tohle je vždycky potom velice těžký pro tým protižející tým se zase dostat zpátky do zápasu, vidíme tady už několikátý jako deko, když se to NVAS, tak tam je potřeba, aby Kenny dostal do svých rukou AWP, aby tam něco učaroval, nějaký úvodní pick dostal, buď na tom midu, na longu, i vlastně klidně v těch katech, na ta D2 je natolik komplexní mapa, že můžete jít prakticky kamkoliv s ním. Tady vidíme od Automatika nějaký fůly do toho smoku, a tady uvidíme hodně rychlý dáž, uvidíme Automatika nějaký... Perfektní flash! Oj, druhý nakonec, uvidíme možná ještě třetí frak, nakonec je tam třetí hlava, přijde i čtvrtá, nakonec jo, a pátý ace mu vzal Stevie, je to velká škoda, ale krásně to tam pustil, krásně, ale jsem měl trošku obavy, protože ho tam pustil. krásně tam pustil do toho smoku, ale upřímně u toho prvního flash. No jasně, to je krásný teamplay, ale až jsem byl překvapený, jak dlouho mu trvalo, než ten první hráč umřel, a tady s tím USPčkem to zahrál velice krásně, ty se podívejte na tu čtvrtou hlavu. Nazdar, pojď, je tam, krásně u Steve'u nakonec vzal ten ace. Nazdar, pojď, je tam, easy place. Velice dobře to držel, jak jsi sám dobře zmínil, tam byly krásný ty antiflashe. Od jeho, nevím, kdo to přesně byl z jeho spoluhráčů, ale tím vlastně mu dal strašnou výhodu Automatikovi a předvedl, že to je taky jeden z nejžavějších talentů právě americké scény a krásně zapadá do tohoto celku. Je pravda, že Envy tady opravdu forsovali ty kola, které nemuseli, a to je může stát celou hru, jako jsem říkal. Cloud9 jsou na jejich forsy připraveni a ukazují to prakticky v každém kole. Tuším, že tady nepřišel jediný vyhraný takovýhle rush nebo něco podobného, co mělo překvapit. Cloudi tady ve vedení 12-8, trošku se těším celkem momentálně na mapě Daci, když to z začátku absolutně nevypadalo přesně podle jejich režie. Naopak Envy vedli 7-0 a nedovolili jsem hráčům vůbec nic. Teď ale vidíme úplnou otočku, američtí hráči pokračují tam, kam chtějí. Teď sledujeme Skadoodle, ten bude házet samozřejmě nějaký ten defenzivní flash, defenzivní molotov podle toho, co bude potřebovat, vážně něco ve svých rukou. Každopádně Envias vytažení u shortu budou zkoušet Ačkový plant. Uvidíme, jestli se to podaří, nebude, už by bylo na čase, aby zase zdramatizovali průběh tohoto utkání, protože jim jde o to, jestli postoupí dál nebo vypadnou z tohoto turnaje. My sledujeme Skadoodle, ten dostal zase asi 3 mlíka, každopádně hlavně ty smoky mu zabraní v nějaké akci. Envias tady to mají rozhrané docela dobře. Opět bomba by měla být položena bez problému, ale půjde o to, jak se bude retakovat. Wow, tam nějaký dobrý molotov, nahitoval NBK, tak na 12 životů Kenes také, pouze na 61 i Devil, tam trošku padaly HPčka, tohle byla pěkná práce do jednoho z hráčů na straně Cloudu, tím pádem můžou retakeovat trošku snáze, pokud budou trefovat. Uvidíme, jestli se to podaří nebo ne, protože bomba už tíká poměrně rychle, zatím hráči se nikam extra nehrnou a NBK si vydobili docela dobrou pozici, roztáhli si to ten Ačkový plet a tohle by mohlo být, uvidíme se, ano, Automatika, ale říká ne, zase 3 rychlé hlavy, pořád tady je pěkná situace pro Cloudy, ta bomba už tíká poměrně velice rychle. Happy ale dokončuje vlastně to dílo zkázy z druhé strany, Stevie jeden život a NBK bude tím posledním pragujícím. Nakonec ten bod udolali, ale co je to stálo, pane bože. Automatik tam zase rozjel prostě svůj spray, postřílil tam rychle tři hlavy a málem se to celé zvrátilo ve prospěch Cloudu. Z mýho pohledu byl ten retake... Na Automatik prostě. Je tam a třetí. Krásně to tam Automatik držel. A z mýho pohledu ten retake přišel trošku moc pozdě, bylo to takový hodně pomalý. Samozřejmě někdy ta situace vyžaduje, ale tady to na můj vkus bylo až moc pomalý. A tam ještě, nevím kdo to byl, myslím, že NBK šel velice dobře právě dozad na ten long, což potom rozhodlo, protože zabil, myslím, Skadoodleho, který o něm vůbec netušil. No, každopádně NVAS dost možná se vrací zase zpátky do zápasu, ten bot rozhodně potřebovali. Stav je 12-9, no a my tady vidíme full buy na obou dvou stranách. Skadoodle se drží AWPčko, to stejný Kenny S, ho má v rukou, takže tady uvidíme nějaký souboj sniperů. NBK se tady klasicky snaží otevřít ty schody, aby se je dostali pod svou kontrolu. Určitě už teďka kolesním spoluhráčům, že short se bere z dálky, dost možná to i přečetl, že to bude Skadoodle právě s AWPčkem, takže tam určitě přijdou za chvíli smoky flashe, pokud se rozhodnou to rozběhnout. A vzhledem k tomu, že je tady bomba, tak s největší pravděpodobností taky jo. Dost možná tam ještě přijde nějaký boost, protože tam máme AWPčko. A
Kenya se možná podívá na plen, to zjistíme za pár okamžiků. Devil se tady bude snažit ještě dělat nějaký bordel právě ve spodních katech, za A, aby držel ty záda, aby mu je nikdo nevytahoval, a za B, aby třeba na sebe taky někoho natáhl, aspoň jednoho hráče právě z toho Bčka, možná i z toho středu. A tady vidíme už postupný útok na to Ačko, flashe, smoky, zatím až se rozhazovat, Apex bude učit na CT spawn tak, jak to má rád, a tady to vidíme, ale Nothing si ho na něj počkal a dává mu hlavu, a my tady vidíme Nothinga druhou hlavu. Třetí nakonec přijde a přijde čtvrtý, nakonec je tam, dámy a pánové, to je nádhera sledovat. Čtvrtý frag je opět Stevie, ukradl Ace, předtím to bylo automatikový, teď Nothingovi, který krásně otevřel na Apexe z toho CT spawnu, pak druhou hlavu, vzal AKčko, třetí čtvrtou a opět jeho kolo, a my tady vidíme už třetí, 13. bod v podání právě tohoto amerického celku. No a začínají nám zatápět, upřímně jsem čekal, že NVAS jak byli rozjetý, že to dotáhnou do vítězního konce, samozřejmě nemáme po zápase, ale na tohle koukat, to je nádhera. Určitě, nádherný zápas a škoda, že diváci zatím nehypují nějak extra třeba i před kabinkou Cloud9, stejně tak, jako to udělali u NVS, v předchozím kole, kdy vlastně NVS dokázali neskutečnou otočku a tam to bylo úplně vyhrocené. I teď samozřejmě fanoušci fandí k tomu, aby jejich svěřenci šli dál, protože jsme momentálně na evropské půdě, tak samozřejmě tady bude většina lidí právě favorizovat NVS. No ale Cloudi prostě se ničeho nebojí, dostali se do té hry perfektně a podívejte se na to, 23. round, zastavu 13-9, opět můžou bránit nějakou tu agresi, která od NV přichází na stejný plant jako minulé. Nothing říká, ne, ne, kam jdeš, pojď sem, já ti dám jednu rychlou hlavu. Teď tak se tam přidávají jeho kolegové, i když ještě teď od Apexe dvě rychlé hlavy na zpátek, že by opravdu NV něco vymysleli v tomhletom těžkém kole, ve kterém se nacházeli, protože opravdu na začátku Nothing vypl dva jejich kolegy. Shroud tady zase našel Devila a ještě bohužel se tady Happy mu točím nepodařilo dát nějaký ten frag. Nakonec všechno na Apexovi, Apex sice vypnul ještě Shrouda, ale to stačit nebude. Cloud9 tedy 14. bod a to už znamená docela kritickou situaci pro Envy. Ti teď budou muset nakoupit a budou muset hrát seč můžou, protože jakékoliv kolo ztratí, tak už dá soupeřům vlastně možnost být u nějakého to map pointu nebo v případě úplně match pointu. Podívej se na ten kruh, už tam konečně zase diváci začínají trošku připravovat. Je to tak, ale důležitá věc, NVA šli do úplního EK a plantli, takže úkol rozhodně splněný. Dokonce si myslím, že zahráli i dobrý kolo, škoda, že pro ně samozřejmě škoda, že to netáhli do toho vítězního konce, ale tam samozřejmě hrálo potaz i to, že neměli gany. My tady uvidíme. Chtěl jsem říct nějaký postupný dobývání Bčka, ale zatím to vypadá jenom na nějaký hození smoku a vyložen jenom na sebe natáhnou. Ten smoke je tam v první řadě proto, aby nejenom zmátl samozřejmě, ale aby donutil protější tým vyházet se nějaký smoky fleše, aby při postupným třeba pozdějším útoku na to Bčko už neměli žádný antifleše, smoky a tak podobně. Takže to se bohužel v tomhle tom kole nestalo. Vzhledem k tomu, že NVAS postupují na to Ačko přes ten short a pravděpodobně uvidíme zase nějaký dobývání toho Ačka. Já jsem zda jenom, že si Apex bude zase skákat na CT spawn, tak jak to dělá prakticky pokaždé. No ale Ačko máme dobitý a jak většina týmu už to tak v tuto chvíli hraje, že pustí plant, zatáhne se většinou na long nebo na short a uvidíme tady 5v5 retake, takže tohle určitě bude zajímavý, tady už se jenom čeká na správný calling, na nějaký molotovy, flashe, hečka, aby to mohli rozházet a v ten moment to vyvíjí a to se děje právě teď, Happy tady ještě dokonce zezat z Bčka, až se to překvapuje, že až tohle kdo čekal, Shroud tady zabíjí Kennyho, Apex ale vrací a dokonce, a už jsem chtěl říct, že ho dává, ale Shroud fragy, Steve po jednom, tohle byl už jenom Happy, který nakonec ještě zabil Skarudleho, ale navíc se bohužel nezmohl a Shroud se s tím tuhle situaci zvládli. No a tohle už doopravdy nevypadá pro tým NVAS dobře, protože i když tam je velká plen, škoda. Tohle je velká škoda, bylo to 5v5, tohle bylo hratelný pro obě dvě strany samozřejmě, ale letěli tam dobrý molotovy, dobrý flashe, dobrý hečka na ten plen, viděli jsme, nevím kdo tam to byl s tím AVPčkem, Kenny, kdo jiný samozřejmě, tak ten samozřejmě neviděl vůbec nic. Tohle trošku lucky pro Shrouda, určitě dva hráči za sebou, no ale takový je CSko, takový je život a takový je Dreamhack v Bukurešti, který právě sledujeme. 25. kolo, NVAS tady mají zase docela slušný nákup, no ale problém je na scoreboardu a to znamená 6 match pointů pro Cloud9, ti jsou teď hodně rozšláplí, NVAS se podařilo dát pouze dvě kola od té doby, co vedli 7-0, podívejte se na to skore, jejich soupeři jich získali 15 za celou dobu. To je naprostá dominance teď ze strany Cloudu, no a třeba teď Skadoodle pustí Happyho, trošku ho tam střelil do zadečku, ale to je v pohodě, stačí to na kill, takže pokračujeme dál.
máme tady postup Envias opět na Ačkový plan, čtyři hráči budou pomalinku vybíhat, nebo ne ani pomalinku, docela rychle. Dotyk připravený na sajtě, hodně odpražovaní soupeři, ale nikdo nekouká, takže všichni ještě můžou přežít. Devil dává hlavu na zpátek, teďko Nothing málo životu, Devil druhým fragem zase zkouší nějakou naději vykřesat. Kenny se mu přidává k nějakému tomu fragu na Shrouda a tomu dává se svým tekem další hlavu. Automatek se Stevem budou muset retakeovat. Samozřejmě oni se o to můžou pokusit a nemusí podle toho, jak budou chtít. Mají ještě minimálně pět kol před sebou. Uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Každopádně myslím si, že Envias konečně tady se schopili, konečně zase získali nějaké to kolo pro sebe v tom nejkritičtějším momentu a budou se snažit dostat dál. Určitě chceme vidět skóre 15-15, ale neznamená, že tady budeme až do zítra, protože takové ty duely, jako je Pixel Fire versus DNDD 41-38, stejně tak Heroic versus Envias 34-31, to už jsme tady taky zažili. My čekáme na něco, co bude 50 ku něčemu. No, kvůli tomu jsme tady, že jo? Kvůli tomu jsme tady. No, na to se všichni samozřejmě těšíme. A ideálně, když to bude první zápas a nás pak bude ještě čekat dalších milion zápasů, no. Aby a mě zase pojede poslední vlak ještě bez poždění napřed. Tak stopuj, dobrá, je to v klidu. Dobře. No, my pojďme zpátky do CSK. Už to tady rozjíždíme moc se Shadym. Tady jsme mohli vidět do toho smoku, tam byla škoda, podle mě to Nothing zahrál velice dobře, protože tam hodil anti-molotov, tím zbrzdil celý útok, ještě si to tam smoukl, ale přišlo mu tam hečko pod nohy a někdo do smouku, myslím, že to byl Devil, ho tam nakonec zabil, že to je škoda. Každopádně mají ještě dalších pět matchpointů a vidím, že tady je buy, dokonce double up setup, Stevie, Skadoodle, tam bude určitě jedno na středu nebo na Bčku a druhý právě, buď bych řekl long nebo short, nakonec je to short, právě Skadoodle, takže to double up setup je vidět, že čím dál tím víc, pokud ty hráči jsou na tom, na to ten tým stavěný a ty hráči tam jsou, tak čím dál tím víc je to používaný a mně se to velice líbí, třeba vy naše se to nebylo tolik zvyklý, že by se hrálo na dvě AWPčka, teď už je to úplně běžná praxe. No a my se tady zatím čekáme na nějakou výměnu fragů, zatím tam byly nějaký oťukávačky na shortu, vidíme, že Cloud9 se ho drží hodně agresivně, ale tohle bude Bčko, to vidíme my, Stevie samozřejmě ne, a teď jsem hodně zvědavej, jak to, ou! Miss, hodně nepříjemný miss, to je velká škoda, prostě jo, nakonec, to byla jenom noha, že? To byla jenom noha. Ne, on teď byla jenom noha, ale předtím on kliknul a narazil dosti. Každopádně, teďko tady máme automatika, ten se zase snaží podržet svůj cíl, no ale možná to vyjde, Envias tady totiž mají hodně málo životu, bomba ještě není položena, tři hráči zbývají na druhé straně, všechno v rukou Kenny, se ten musí podržet svůj celek, jde tady proti trojici hráčů, má si rukou AWPčko, teď se potká 1v1, ale Nothing to zvládne i přes smoke, to znamená vítězství na straně Cloud9. No a hodně dramatický duel až do konce, který konečně má svého vítěze. No, až jsem překvapený, že to nakonec Cloud9 fakt zvládli, i když opravdu mají skvělou formu, pátek postoupili vlastně s dvouma výhrama, takže jsou včera vůbec nehráli a jenom potvrdili, jak skvěle připraveni přijeli právě Soka do Rumunska. Opravdu byli tam, tady nedá se říct, že by některý hráč hrál vyloženě špatně nebo vyloženě dobře, byly tam skvělé věci od Stevieho, od Automatika, Shroud tam měl výborný kola, o Nothingovi ani nemluvit, ten tam, co tady předvedl potom na tom CZ spawnu, bylo neuvěřitelný, takže já si myslím, že zasloužení, já jsem strašně rád, že Cloud9 zase vidíme po dlouhé době právě ve finále a už to taky bylo nějaký ten pátek, kdy jsme tam tyhle kluky viděli, takže já jim to určitě přeju. Co se týče Envias, tak za mě nezahráli vůbec špatný zápas. Absolutně ne. Nezahráli vůbec špatný zápas, ale ten Mireč byl skvělý v jejich podání, krásně to tam obrátili. Podání Devila. Podání hlavně Devila, takže podle mě zahráli oba dva týmy skvěle. Dneska vítězně jistě vyšel americký celek, no a my si budeme už teďka jenom počkáme na další zápas, který bude mezi Virtus Pro a Dignitas. Koho tam typuješ? Virtus Pro versus Dignitas samozřejmě jakožto mírný fanoušek Biceps, tak si budu typovat asi Virtusy. Nevím, Dignitas mají takový nestabilní výsledky, ale stejně tak Virtus, i oni dokáží udělat nějakou tu chybičku, často se jim nedaří právě ty finálové fáze dohrávat tak, jak by chtěli, ale hrají hodně vyrovnaně s tým jako je Fnatic, takže si myslím úplně bez problému. Virtus by tady měl být favoritem, neznamená to, že to tak bude. Uvidíme, necháme se překvapit, samozřejmě určitě zůstaňte s námi, my budeme jedině rádi a mají tady neskutečný počet diváků, takže za chvilinku jsme zpátky. Díky moc.